Dobrý večer, vážení přátelé. Vy, kdo sledujete dlouhou dobu nebo náš program vysílání Svobodného rádia, tak víte, že dnes od 20 hodin je zde napsán Tomio Okamura jako host studia Beta Svobodného rádia. Dnes odpoledne jsem dvakrát hovořil s Tomiem Okamurou a Tomio přijde, ale přijede později a vysvětlím proč a řeknu od kolika. Jak jistě víte, dneska se uskutečnilo setkání premiéra Babiše u prezidenta republiky, kde se dohadovali změny ve vládě. Na vlastní žádost odchází ministr dopravy Ťok a ministryně Nováková, ministryně průmyslu a obchodu, odchází na základě odvolání premiéra Babiše. Nejsou vyloučeny i další změny ve vládě. Jistě víte, že na místo paní Novákové je tam jmenován pan Havlíček a upozorňuji, není to ten Havlíček, který těsně před koncem volebního mandátu a po výměně za ministra Chládka podepsal memorandum o lítiu, to znamená, v podstatě ho nechal ukrást. Z tehdy za souhlasu vlády vedené Sobotkou. Tak to je jiný Havlíček. A tenhle ten Havlíček, který by tam měl nastoupit, tak byl prezident podnikatelské komory, že celý život pracoval prý, nebo celý život dlouhou dobu pracoval prý, protože to je právník pro osoby samostatně výdělečné činné a pro podnikatele, živnostníky, ale já nevím o tom, že by živnostníkům jakýmkoliv způsobem pomohl, protože převládá spíše názor a postoj vládní strany ČSSD, která by chtěla živnostníky v podstatě zničit a udělat jim to nejhorší, co může. Takže jsem nikdy nezaregistroval, že by tento předseda té komory nějak živnostníkům pomohl. Na místo pana Ťoka přijde nějaký náměstek Kremlík. Jinak ministr Ťok byl snad od samého začátku vzniku České republiky nejdéle sloužícím ministrem dopravy. Nevím, jestli byl dobrý nebo špatný. Já bych řekl, že těch dobrých ministrů máme pomálu. No a právě proto, že nevylučují i další změny. Hovoří se o ministru školství Plagovi, hovoří se o ministru kultury Staňkovi a padaly tam i další jména. Tak právě kvůli tomu dneska bylo setkání premiéra Babiše s prezidentem. A ten si potom pozval předsedy všech politických stran a hnutí, které jsou ve sněmovně, aby to s nimi projednával. Ty výsledky jsou zatím neveřejné, takže mi je Tomio Okamura taky nemohl říct, ani neřekl. Nicméně Česká televize na tuto situaci zareagovala tím způsobem, že od 20. hodiny pozvala si všechny předsedy politických stran ve sněmovně, kteří se o tom dohadovali nebo bavili, a pozvala je do svého pořadu diskuzního. No a protože Česká televize samozřejmě má mnohem větší sledovanost než Svobodné rádio, tak Tomio Okamura mi slíbil a pak to splnil a volal mi znovu, že se dohodl s tím scénáristou a s tím režisérem tohoto pořadu České televizi, který začíná právě teď, na tom, že ho vemou jako prvního, tak, aby nejpozději v 8:30 mohl z Kavčích hor odjet. No a protože jako místopředseda sněmovny má právo přednosti v jízdě, tak tvrdil, že tuto přednost nevyužívá, ale tentokrát, že to asi využije, že si dají na střechu ten modrý maják, tak, aby ve 21 hodin plus mínus byl u nás ve Svobodném rádiu. Nás ze Svobodného rádia mohlo potěšit jenom to, že
před panem prezidentem hovořil se mnou tedy, takže o Svobodném rádiu, takže se o nás pan prezident taky dozvěděl a hovořil i s těmi pracovníky televize, kteří říkali, že do toho rádia teda nemusí. On říkal, ne, tam musím, protože Svobodné rádio bylo první, které nám dávalo veřejný prostor, takže tam musím. Takže nám v podstatě udělal reklamu i u televizáků. A ptal jsem se ho ještě, protože se vždycky tak domlouváme na tématech. Já jsem chtěl nastolit ještě téma toho urážení a dehonestace z SPD ze strany Ironetu a pana VK. A Tomio Okamura mi říkal, já se s tímhletím člověkem vůbec nebudu zabývat, protože to je člověk, který nikdy nebyl v jakémkoliv spojení s vedením SPD, sbírá většinou zkušenosti od lidí, od padlíků a ty samozřejmě kydají na vedení SPD kýble špíny. Pravděpodobným největším dodavatelem, a tak se to domnívá vedení SPD, těchto z části nepravdivě nebo pozměněných informací z části vylhaných podávají prý oni tři poslanci a jakýsi pan Papežík. Tomio to nemá ověřené a taky ne, ale zkrátka někdo ty informace tomu VK dávat musí. Takže o tom se bavit nechce. Budeme se bavit o jiné otázce, která prakticky ne až tak nebude souviset s evropskými volbami, ale i když také, ale může významně ovlivnit dění v SPD. Nebudu to prozrazovat dopředu, až s Tomiem Okamurou. Tak já jsem se ho také ptal, proč nepodává trestní oznámení, protože třeba v otázce teď, jak se tam trefujou do Jiřího Kobzy, tak tam poruší platný zákon od května GDPR. A on říkal, že to je věc tom samotného poslance Kobzy, ten tady bude příští týden, takže se s ním o tom budu bavit. Samozřejmě to bude pořád věnovaný jenom jeho urážkám, teda nejenom jeho urážkám nebo jeho urážení, ale asi to bude nosné téma. A co se týče toho, tak Tomio říká, že na tom pracují právníci, ale že mu ještě nezdělí výsledek. A právě k tomu mi poslala dnes SMS-ku posluchačka Ludmila Hudcová. Napsala, dobrý večer všem. Na VK se pořád někdo naváží do pana Okamury. Také mi bylo sděleno, že jako poslanec má imunitu, ochranu a s poslaneckým klubem prý může dát žalobu k ústavnímu soudu, že státní žalobci nekonají. Podle paragrafu 5 by měl být v České republice islám zakázán. Pana Okamury si nesmírně vážím, co pro nás dělá. A pane Kapale, vás také a všech v vašem rádiu. Děkuji, Ludmila Hudcová. A my doma volíme jenom SPD. Já se taky domnívám, že podle našich zákonů by tady měl být islám zakázán, protože náš zákon hovoří jasně, paragraf 5, o tom, že je tady u nás v České republice zakázáno veškeré hnutí nebo iniciativa, která propaguje násilí, která propaguje genocidu, která propaguje v podstatě zlo, abych tak řekl. Ale zase paní Hudcové a nejenom jí, ale i jiným, Tomio Okamura již několikrát žádal zařadit na bod, jako bod poslanecké sněmovny na jednání rozpravu o tom, zdali přijmout zákon na zákaz islámu a především zákonu šaria. Těch návrhů bylo několik, ani v jednom případě poslanecká sněmovna tuto iniciativu SPD nepodpořila.
Proti byli především zástupci všichni poslanci ČSSD, byli tam všichni z Demobloku a část poslanců z ANO. Takže se to na pořad jednání nedostalo. Co se týče toho ústavní žaloby, tak nevím, to je ústavní právníci, to jsou speciální sorta, tak o tom nevím nic. Takže to jenom, co vím, paní Hucové. A já, vážení přátelé, teď využijeme toho, že Tomio sem přijede až na tu 9. hodinu, tak jsme se dohodli, že půl hodinky tady budeme projednávat nějaké záležitosti a po půl hodince dáme prostor i vám, abyste mohli klást otázky a psát SMSky. A pravděpodobně to vypadá, že do 22. hodiny 10. minuty, podle toho, v kolik se sem dorazí. Ale využijte toho, této možnosti, že tady máme do 21. hodiny, nebo do, řekněme, za 10 minut 9., protože potom budu muset jít vyhlížet Tomia, abych ho pustil, tak využijte toho a můžete volat na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a ptát se na to, co by vás zajímalo a co bych mohl odpovědět já, protože jsem se o těch problémech bavil nejenom s předsedou hnutí Tomiem Okamurou, ale i s dalšími členy významnými SPD, tak některé ty otázky bych dokázal odpovědět já taky. Nebo i můžete připomínky nějaké, které bych potom mohl vyřídit, protože nebudeme mít tolika času, tak já jsem se s Tomiem dohodl, že ty otázky, které neprobereme, takže mu je přepošlu a hned dnes si domluvíme další pořad, další schůzku. A tady u nás ve Svobodném rádiu, ve studiu Beta. A ty otázky by na ně odpovídal v podstatě přednostně. Takže tuto možnost tady máte. Znova opakuji telefonní číslo 731 720 756. Tak to by byl tenhle další, když už mám možnost hovořit tady bez přítomnosti Tomia, který, říkám, přijede zhruba na 9. Aspoň se bude o to snažit a slíbil mi to. Tak bych chtěl rád připomenout všem našim příznivcům, že další sraz příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia se koná v sobotu 18. května zhruba od 10. 11. hodiny opět v restauraci Velká Dobrá. Parkoviště tam je zadarmo, měla by tam být parkovací plocha poměrně volná. Takže takhle asi k tomu. Byl bych rád, aby se vás tam silo co nejvíc, protože já si vás, všech našich posluchačů, velice vážím a musím se přiznat ještě k jedné věci, že mě moc a moc dojali dvě, mile překvapily a dojali doslova dvě naše posluchačky, a to paní Jana a Anděla z Čelakovic. Paní Jano, paní Andelo, jestli nás posloucháte, tak ještě jednou moc díky za to, že jste takové, jaké jste, a šiřte naše stránky a naše rádio i nadále. Dále bych chtěl ještě připomenout, že jsem se dneska ptal, zdali opravdu platí 25. dubna, tedy zhruba za 14 dnů, platí hodinový koncert kapely Ortel, tak podle informací Tomáš Ortel Tomiovi Okamurovi přislíbil tu účast celé kapely. Ono to taky není nic laciného, mezi námi řečeno. Takže takhle. A máme tady telefonát, tak já ho vemu. Tak slyšíme se, dobrý večer. Momentiček, já to tady musím. Tak teď se slyšíme, neslyšíme se. No, povídejte, ano, povídejte.
Já jsem měl takový dotaz, chtěl se opět pana Okamury. Proč nedá najevo, že si nechá pohlídat veškeré hlasy, které lidi odezdají, protože zase to bude takový, jako to bylo parlamentní volat. Na teorete... A výsledky budou jinak. Já vám to řeknu, ono to je těžké. Těch okrsků volebních bude zase veliká spousta a nejsou lidi, řeknu to asi takhle, nejsou lidi ochotní jít za pár korun dva dny do volebních místností. To jsou dva zabité dny. A ty lidé se těžko schání. Opravdu. Povídejte. No, já si myslím, že to je trošku jinak. Lidí ochotných je... Máme asi 12 000 okrsků, 6 000 obsazuje Okamura pravidelně, takže by asi byl problém doplnit ty lidi, ale problém je, že SPD nedává najevo, že by byla ochotná potom si to jako přepočítat ty hlasy, protože podvody se dějou až při té elektronické cestě. Kdyby lidi odesílali... Máte pravdu, já vás přeruším, promiňte. Všichni, Soňa Zikmundová byla jako předsedkyně komise několikrát u všech voleb, které se od roku 2015 konaly. A můžu vám říct jednu věc. Vždycky si dávala pozor na to, aby se přepočítávaly ty hlasy. Vždycky. A toto dostali všichni ti komisaři, kteří byli u voleb za SPD. Takže se toto dělo. A zároveň oni scháněli na všech, já jsem to několikrát tady říkal před volbami, že se mají přihlásit lidé, kteří by byli ochotní za SPD do komisí. Takže já jsem přesvědčen o tom, že se ty podvody, jak se to říkal, nedělou na okrskových volebních komisích. Tam je veřejná kontrola, tam jsou příslušníci těch víc stran a hlídá se navzájem. Ale jakmile se to odveze do okresní volební komise, potom dál až do té ústřední, tak tam už, kde se to dává do elektronické podoby, tam už de facto žádná občanská kontrola není. A tam se mohou stávat ty podvody. No, asi tak. V tom souhlasím a proto říkám, že by tam měli jít poctiví lidi, a měli by ty výsledky si poznamenat, protože je legální, a odeslat tomu, kdo ho delegoval do té komise, výsledky. A pak by byla možnost to porovnat, protože to, co si porovnám já, to, výsledky, moje výsledky, a ty, které přijdou jako oficiálně na internetu, to sedí, to je v pořádku. Tam není možnost dělat podvody. Ale při tom sčítání hromadném už jenom pán Bůh a Piráti ví, jak to dopadne. Ano. Máte pravdu, já vás jenom připomenu. Pamatujete se na poslední parlamentní volby, jak ten přímý přenos vypadl a jak to byla změna, ohromná změna za poslední hodinu. Tam byly dva dny volby a dva dny to s těmi stranami vypadalo špatně a za poslední hodinu a půl se tam dostali. Tam jsou ty podvody. Jistě, jistě. A proto by ty jednotliví lidi, kteří sedí v komisi, měli odeslat výsledky a opět to všechno manuálně sečíst. Až potom by se mohlo porovnat, jestli je to legální nebo ne, jestli na tom Slovensku udělali stejný bordel, podvod. Jako proč Okamura nevyzve lidi, aby šli k volbám, jako myslím, a odeslali komisařům nebo těm, co je delegujou, výsledky, kolik dali Pirátům, kolik dostali sociální, kolik dostali tyhle cty. A pak si to porovnají. Chce to někoho, kdo by to ještě jednou manuálně sečetl. Tak to není možné. Aby to nebylo v té elektronické podobě. Není? Není to možné z jednoho prostého důvodu. Protože podle volebního zákona k těm volebním lístkům, jakmile se odejdou, zapečetí se a odvezou se z volebních okrsků, tak už k ním nikdo nemá přístup. Ano. Takže se to já chodím do komise každý rok, teda pokaždý jsem byl třikrát za SPDčko. No. Ale jakmile prostě já si napíšu výsledky, že dostali v sociální 20 hlasů, SPDčko 4, tyhle ty tolik, a odešlu to někam, kde to někdo manuálně sečte,
tak je to v pořádku, protože už může se to, není to ale na tom... Ale vy to manuálně sečítáte vy na těch okrskových komisích. To se tam je to v pořádku. Tam je to v pořádku. Ano, to se zanese do počítače, nahraje na flešku a odveze se to a dál už se to manuálně nepočítá. A proto by se to mělo přepočítat ještě do manuálně, že by jednotliví členové z komisí odezdali výsledky ve formě třeba SMSky. Nějaký, ale to není problém, člověk, ano. To se může domluvit. Ano, to by nebyl problém. Nebyl problém. A jakmile by Tomio vyhlásil, že si ty volby pohlídá tímhle způsobem a že každý hlas, který bude, že v každé komisi bude sedět jeho člověk a že si podá výsledky, v tu ránu by měl tolik lidí do komisí, že by ještě musel přijít volební okrsky. Dobře, můžu se s ním o tom domluvit, aby takhle vyzval lidi. Můžu mu to říci i s tím, co říkáte, aby posílali ty výsledky. Není to problém. Moje žena to dělala automaticky, že si to ty výsledky ofocovala na telefon a pak se koukal na ten jednotlivý okrsek a tam to taky hrálo. Takže můžu mu to navrhnout. Ano. Tohle je v pořádku, ale až to elektronické podobě, pak už jenom Pán Bůh a Piráti ví, jaký bude výsledek. Přesně tak. Přesně tak, máte pravdu. Protože já jsem programátor, takže vím, že není problém do toho, je tam 10 000 volebních komisí, jo? Je tam 40 stran, jo? Je to obrovský program. Není problém máčknout jednu větu, kterou člověk najde, když neví, co má hledat. Jo? Můžu kontrolovat ten program 50krát, ale když nebudu vědět, co mám hledat, nenajdu to. Ano, máte pravdu, já nejsem programátor, daleka ne, já jsem rád, že užívám ten počítač tak, jak užívám, ale jestli si pamatujete na Bingo, tak to bylo něco podobného udělat. Oni to kontrolovali vždy, po každé, a protože nevěděli, co, kde, tak to nenajdou. Tak to nenašli až do té doby, když to jeden potom prásknul. Jo? Je to jednoduchá jedna věta, která se tam vsune do programu a která prostě vygeneruje ty výsledky, které chci, aby vygenerovala. A jenom ten, kdo ten program píše, jenom ten ví, kde ta věta je. Ano. A že by to po něm někdo našel v programu, kde je 10 000 volebních komisí a 40 volebních stran a já několik hlasů, to je bez šance. Bez šance, ano. Kolik času nemají. Máte pravdu, já se s Tomiem budu bavit, já mu toto navrhnu, aby to vyhlásil veřejně, třeba ať příští týden, příští měsíc, jo. Až tady bude v rádiu a bude mít víc času. A to už bude pozdě, to už do komisí se musí hlásit ještě 14 dní nebo kolik. No tak to musí udělat nějak veřejně, nebo to tady vyhlásíme, já si mu řeknu, aby mi poslal nějaké prohlášení a přečtu ho. Jo? Protože už se to blíží, do komisí máme ještě 14 dní se přihlásit. Dobře. A pak už bude docela problém. Jasně. Řeknu mu to, navrhnu mu to a uvidíme, jak se k tomu postaví. Ale vím o tom, že při posledních volbách, to byly komunální volby v loni, v říjnu, takže zoufale scháněli lidi. Já jsem tady lidi vyzýval na Svobodném rádiu, vyzývali je i letáky, kteří by šli do komisí a přesto měli obsazené jenom asi 3/4 komisí, protože ne, především v těch malých obcích tam vůbec neměli šanci někoho sehnat. 3/4 je hodně, jo? A to je strašně moc 3/4. A jako není problém to doplnit, když ty lidi budou vědět, že to má cenu jít k volbám, že opravdu ty hlasy budou sčítány poctivě, protože tady si říká, proč já bych tam chodil, když už je to předem daný. Ano, protože jsou takhle manipulovaný s lidmi. Některými lidmi. Jestliže to mi řekne, každý hlas si pohlídáme, tak to bude vypadat úplně jinak. Můžu mu to poradit a určitě se s ním nějak o tomhle tom domluvím, protože to není vůbec špatný nápad. Díky moc. Dobrá, děkuji vám a pěknou noc a budu poslouchat. Taky, mějte se hezky, naschle. Naschle. Tak děkuji za telefonát, ten byl opravdu dobrý, protože by se to mohlo udělat takovýmto způsobem. A co se týče těch volebních komisařů, tak vážení přátelé, vy, kteří chcete, aby se Evropská unie trochu změnila a například teď byla
v Miláně ta konference těch stran, vlasteneckých stran, v čele předsedal tomu Matteo Salvini, byl tam i nějaký vyslanec SPD právě kvůli tomu, že Tomio nemohl, protože tam bylo domluveno s prezidentem, tak tam v té Itálii to je úplně opačně než tady. Mně se dneska jsem měl nějaké jednání přes den a tam se mě lidé ptali, kdo nejvíc škodí alternativě, třeba SPD, anebo vůbec všem celé alternativě. Sluníčkáři, demoblok, nebo ano, vládní strany, mainstream, nikoli, vážení přátelé. Alternativě nejvíce škodí alternativa sama. Uvědomte si jenom, kolikrát jste za poslední 14 dnů, 3 neděle četli různých vyjádření z alternativních stran, různých alternativních stran, které napadaly SPD. Vzpomenu, Aliance národních sil. Její lídr napadá SPD několik let. Neustále. Vlastenec, tak se označuje, tak se snaží škodit jedině vlastenecké straně ve sněmovně. Je to normální? Paní Sámková, v roce 2016 jsem byl přítomen jako celé rádio a dělali jsme z toho přímý přenos, když Jiří Kobza kandidoval do Senátu neúspěšně. V té době ho nikdo neznal a Senát měl velmi malou volební účast, takže vyhrál starosta města a navíc mně osobně bylo naprosto jasné, že to vyhraje v tom volebním obvodu, protože všichni 4% voliči ze všech celého toho okrsku senátního, tak tohohle toho 4% kandidáta volili. To také vždycky. Podívejme se jenom na ten, já nevím, ten přiblblej seriál, jak tam byl ten 4% kuchař, takový hysterik to byl, a dvakrát to vyhrál. No, protože normální lidi se na to dívat nemohli, ale všichni 4% volili 4% a vždycky to vyhrajou. Takže tam, prosím, byla pěkně na podporu SPD a pana Jiřího Kobzy, tam byla Klára Samková. A co jsem se dočetl na Facebooku teď, kde označila, že nechtějí Andreje Babiše, nechtějí v Evropském, to znamená jeho stranu, nechtějí v Evropském parlamentu, protože tady podporuje ničení krajiny Řepkou, nechtějí tam paní Šojdrovou, paní Samková tam nechce paní Šojdrovou, protože nechce přijímat žádné sirotky, které sirotky nejsou, a nechce tam pana Okamuru, protože prý kšeftuje s vlastenectvím. Od paní Samkový to sedí. Paní Samková prošla několika stranami, pro mě je podstatné, že prošla TOP 09 a že před nedávným časem zastupovala Araby při nákupu pozemků. Oni ji oslovili, dobře zaplatili, tak jim jako právník pomohla a ten pozemek koupit. Prej to byl pozemek, a teď to nemám ověřené, takže říkám údajně, to je pozemek, na kterém je teďka v Brně mešita. Další věc, obhajovala mačetové útoky, kdy málem rozsekli, zabili ho sekem do hlavy, cikáni, a paní Samková je obhajovala velice dobře, protože pokus o vraždu byl přehodnocen soudem jako těžké ublížení na zdraví, což je daleko menší sazba. A mohl bych takhle pokračovat. A tito lidé najednou jsou velkými vlastenci. Správně to tady, vážení přátelé, řekl před časem pan Zdeněk Chytrá, také ho budu chtít pozvat, který řekl, že se tam jedná většině těchto volebních lídrů o koryto, o prachy a o doživotní zabezpečení. Uvědomte si jednu věc.
Poslanec Evropského parlamentu má 5letý mandát. Pokud není opětovně zvolen, tak dostává doživotní rentu asi ve výši 80 000 korun. Pokud by ten poslanec počkal až do dovrší v tom, kterém státě věkovou hranici do důchodu, tak by dostával až do konce života 120 000 korun. Není to sakra lákadlo pro 45leté lidi, kteří kdyby se tam dostali, tak v 50 letech dostanou do konce života 80 000? To je lákadlo jako hrom. A většina těchto lidí, těch lídrů, tam jde právě s tímto vědomím, že to je, jakmile se tam jednou dostane, je to životně zabezpečen. A hodně těch stran, já jsem četl ten seznam těch stran a mohu vám říct, že jsou tam strany, které na mě působily doslova komicky, některé, a ty všechny strany tam jdou s cílem, oni vědí, že se tam nedostanou, protože 5% nezískají. Ale co kdyby získali to jedno kýžené 1%, no tak by to bylo pěkných pár korun. Mám dojem, že by to bylo přes 1 000 000 korun. No neberte to za 1% hlasů. To už stojí za to, aby tam člověk kandidoval a oblboval lidi. A je jim úplně jedno, že berou hlasy té straně, která má šanci se tam dostat. A znova to opakuju, už jsem to říkal tady jednou, ale obdobná situace se stala i v Holandsku, kde byly 3 opoziční strany a když se jednalo o parlamentní volby, tak ty dvě opoziční strany nešly, nekandidovaly, ale vyzvali své voliče, aby netříštili volební síly, aby podpořili stranu Svoboda, nebo jak se jmenuje toho Herta Wilderse. A on opravdu se tam dostal a myslím, že to byla taky druhá nebo třetí nejsilnější strana. A to nedělal, záměrně nedělal před volbami žádnou volební kampaň. Obdobné je to s Pegidou a AFD. I tam se Pegida, která je z bývalého NDR většinou, a věděla, že kromě východního Německa, tedy OSIS, jak oni tomu říkají, by ho na VESIS nikdo nevolil, ale AFD bylo právě z té západní části Německa, tak nešli do voleb a všem svým příznivcům doporučovali volit AFD, ty je volili, je to třetí nejsilnější strana v parlamentu, sice opoziční, ale přece jenom dost silná, aby měla nějakou váhu. A tyto strany, tedy Pegida s AFD, velice úzce spolupracuje. Takže a tady, místo aby se to stalo tady u nás, furt se křičí o spojování a přitom se děje všechno opačně, aby se ta opozice rozstříštila jenom s vidinou koryta peněz. Takže já si vemu teďka ty SMSky, protože mi tady už chodí hodně, takže pane Kapale, dnes Václav Klaut mladší oznámil, že zakládá novou politickou stranu. Prý budou cílit na voliče ODS a SPD. Co si o tom myslíte? Nebudou opět příští cíly? Radek. Tak, pane Radku, já jsem o tom nechtěl mluvit, já to vím. A právě s tímto tématem, o tomto tématu se chci bavit s Tomiem. Já jsem to nechtěl říkat, ale když jste už dal tuhle tu otázku, tak vám řeknu, ano, Václav Klaus mladší chce sebrat hlasy ODS a SPD. Ale vážení, víte o tom, že Václav Klaus mladší jinak píše, jinak hovoří a jinak hlasuje? Víte o tom, že těsně po tom, co napsal sloupek, pondělní sloupek na internet o tom, jak je špatné naše vojsko v Afganistánu, takže tam 40 poslanců chtělo, takhle bylo potřeba 40 poslanců, aby zařadili tento bod na jednání schůze, aby se stáhly jednotky české armády z Afganistánu. Měli 38 přislíbených jmen.
potřebovali dva. Jeden z těch dvou byl Václav Klaus mladší a druhý z těch dvou byl Jaroslav Foldyna. Václav Klaus mladší řekl SPD, že on jim tu žádost nepodepíše, aby se svolala mimořádná schůze s jedním jediným bodem, a to stažení našich armády z Afghánistánu po prohlášení Donalda Trumpa, že se budou z Afghánistánu během, já nevím, kolika měsíců, asi 12 nebo 14 nebo tak nějak stahovat. A Václav Klaus den poté, co napsal článek proti naší účasti vojáků v Afghánistánu, tak tuto iniciativu SPD nepodpořil. Jaroslav Foldyna taky ne, protože v té době byl místopředseda ČSSD. Možná teď by to bylo jiné. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, posluchačka Lovolenka, České Budějovice. Chtěl jsem se zeptat, jestli byste se mohl zeptat pana Okamury takovou věc. Včera jsem slyšel takovou výpověď jednoho bývalého zaměstnance, který pracoval pro neziskovky, ale křesťanské. A on říkal, že tam třeba v Německu, co třeba začala ta migrantská krize, tak to Němci dělali tak, že když třeba jezdili z Vídně do Mnichova přes Salzburg rychlíky, tak Němci při hranicích prostě půlku migrantů vyházeli z vlaku a tím uměle snižovali ten příliv, statistický příliv migrantů. Jo? Ty potom nasázeli do autobusu a rozvezli je různě do klášterů. Jo? Je to, jestli víte o tom, jestli je to pravda? Je to pravda a on to takhle, prosím, propagoval papež František. On říkal, že by každá farnost měla vzít určitý počet migrantů, kolik jich může ubytovat, protože jsou to lidské boží bytosti a je to křesťanská povinnost pomáhat bližnímu v nouzi. Takže je to pravda, to se dělo a v podstatě se to děje i tady u nás. Já nemám informace o tom, že by se ubysťovali na těch farách, to ty naši faráři si nechtějí, ale vím o tom a dneska jsem měl jednání kvůli tomu, že se tady staví ohromné ubytovny různě po České republice. A teď je otázka, jestli se staví ty tábory pro ty migranty anebo pro nás. To je. Jako, no, nebudu komentovat, to nemám význam. Ale ještě poslední věc, tam potom ještě se slyšeli výpověď jednoho, který bydlí v Německu a říká, že prý je hloupost, jako to, jak bych to řekl, to, co dneska vydávají, jakože je to snížení počtu migrantů a přílivu a tak dále, že to prostě prakticky v nestančené míře pokračuje dál. 15 tisíc migrantů měsíčně do Německa přijímají. 15 tisíc. A to ještě vzhledem k tomu, jak jsem třeba před chvilkou říkal, že statisticky je to teda 15, ale může to být až 30 tisíc. 30 tisíc měsíčně. Tak já nevím, jestli byste se zeptal, když tak pana Okamury, jestli má nějaký čísla přesnější. Ano, kamera nebude mít přesnější čísla, ale bude mít ty přesná čísla pan Zdeněk Chytra. Aha, A o tom jsme se už bavili, že ho zase pozvu a o tom se budeme taky bavit. To vám můžu právě o tom Německu a o těch migrantech. Tam se to dělá ještě mnoha jinými způsoby. Oni řekli, že tam mají asi zjištěno, tady nejsou už 40 tisíc džihadistů, kteří se z té ohromné armády Islámského státu přesunuli mezi migranty, ale že o nich nevědí, že tam odchytili nějakých 120 migrantů, které migrantů, tedy džihadistů z ISIS, z Islámského státu, ale o těch ostatních nemají ponětí. A navíc 500 000 migrantů se jim ztratilo a nevidí, kde jsou.
Takže to, co vydávají oficiální čísla, tak to vůbec asi nehraje. A to no, můžeme vynásobit dvakrát až třikrát a pak se dostaneme k nějakému reálnímu číslu. Přesně tak. Navíc no, uvědomte si, že nedávno ředitel policie Německa prohlásil, že od války nebylo nikdy tak malé, tak nízká kriminalita jako no, teď. Ale víte proč? Protože se výnosem Bundestagu do mezi trestné činy už nepočítá útoky na ženy a znásilňování. A ještě jedna věc, protože oni třeba řeknou, že ta kriminalita migrantů klesá, ale ono už to je teď jinak, protože z toho z těch 100% případů třeba, já nevím, řeknu, 70% jsou Němci, ale z čehož z těch 70% jsou pak přes 50% noví Němci. Jo, rozumíme si. Takže no, Němci, kteří dostanou příslušnost třeba před měsícem, před rokem, ale jsou to de facto Arabové. Přesně tak. A navíc vám řeknu ještě jednu informaci, že se Evropské unie odcházejí a jsou živí z dávek, protože ti migranti většinou nedělají, skoro nijak nedělá, a přesto třeba do Turecka v roce 2018 odešlo z migrantů do Turecka v přepočtu na české koruny 29,7 miliardy korun. A například do Afghánistánu to je asi 16 miliard, do Sýrie další miliardy, ty přísná čísla, já jsem si je nenapsal, já jsem měl dneska jednání právě kvůli těm táborům, protože se neví opravdu, pro koho se stavějí, tak tady je ta politická situace jako složitá, tak jsem neměl čas, ale opravdu jezdí si na dovolené, oni imigranti do Sýrie si jezdí na dovolenou, tam rozhazují peníze, jsou tam grofové, vrátí se a tady berou zase ty vysoké dávky, větší než němečtí anebo evropští důchodci. Takže to je všechno postavené takhle na hlavu. A ty jenom na závěr, abych nezdržoval, slyšel jsem, že v Německu teda už v těch městech větších, že se tam dělají malý hlídky, taky ty domobrany po třech, čtyřech lidech, že stojí prostě v těch parcích a tam, kde chodí ty děti ze školy, aby prostě ohlídali ty děti, jo, protože v současné době ta policie to tam nestíhá, záměrně to nestíhá, protože třeba když přijedou vlaky, mají už nahlášený třeba v té Víně vlak plný migrantů a najednou na nádraží v Měchově stojí a stojí tam 10 policajtů, tak je to výsměch, jo, protože to je záměrný, protože ty vystoupí z vlaku, oni pochytají maximálně 10 lidí a zbytek třeba z těch 200, 190 uteče. Ano. Jo, to je záměrný, jo, to aby si nikdo nemyslel, že... Já vám že řeknu další případ. V Irsku znásilňoval člověk, který záměrně neuvedli původ, ale že neumí anglicky ani slovo, ani žádný jinou evropskou řeč, a znásilňoval od 8 do 13 let holku pravidelně. A když ta holčička se stěžovala, tak on se u soudu divil, co je na tom špatného. Že přeji, to je normální přeci. No. Takže aspoň víme, o koho se jedná. Tyhle ty případy jsou, to je jasné. Tak jo, díky, pane Pavle. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak, vážení přátelé, já tady mám další SMSky. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Dnes jsem na Facebooku četla, že se dnes setkala Zuzana Čaputová s Karlem Schwarzenbergem bez inaugurace a prezident Zenatem. Co na to říkáte? Zuzana, Pardubický kraj. Paní Čaputová předtím, než je inaugurována, tak je pořád soukromá osoba. Já jsem měl dneska tak, že se nemůže setkat s prezidentem Zemanem. Jakmile bude inaugurována a bude úředně prezidentkou Slovenské republiky, pak může jí přijmout hlava státu, druhou hlavu státu. A protože pan Schwarzenberg je ze stejné líhně Serešovi, no tak a je to jenom řadový poslanec, ani ministrem není nic,
tak se s touto dámou klidně může setkat. A právě na tom, já jsem dneska měl, říkám, velice zásadní jednání s lidmi, kteří hodně vědí a nesmí být vidět. Trvalo mi to, no, byl jsem tam celý den, tak paní Čaputová byla vybrána před 3,5 roky, byla školena na tuto funkci, byla dopředu vybrána a od té doby, tedy z doby před 3,5 lety, jí pravidelně chodili na účty a tomu jejímu týmu, který byl placen ze zahraničí jako neziskovka, tak tam chodili jenom jako mzda paní Čaputové $150,000 měsíčně. Odkud asi? Takže paní Čaputová byla vybrána a musela vyhrát. A jak vidíte, taky vyhrála. Takže jakmile bude inaugurována, taky prezident Zeman přijme. Dalším. Naprosto souhlasím s pánem přede mnou. Jsem přesvědčen, že volby jsou cinknutý. Viz zmíněný výpadek při posledních volbách. Všude na netu čtu, jak lidi volí SPD a přijdou volby a výsledek je jiný. Já jsem dostal informaci po parlamentních volbách, že skutečně byly cinknuty ty volby s tím, a je to zase neověřená informace, protože se nedá ověřit. Ti lidé, kteří mi to řekli, tak ty bych je jmenoval, tak přijdou o živobytí. Tak tam se Tomio Okamurovi prý sebrali 4-5% hlasů a přidali se Pirátům. Nevím. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, zdravím vás, tady je Karel z Berlína. Zdravím. Já bych měl takovou maličko, vy jste tam mluvil o těch penězích. Já jsem dneska četl, že takzvaní Fluchtlinge neboli utečenci převedli 5,1 miliardu euro do zahraničí za poslední rok, což je nehorázná suma. Ale to všichni. No, všichni dohromady, ano. Ano, tady z Německa 5 miliard euro. Ano. Takže když to člověk vynásobí 25, tak se dostane na nešílenou sumu. A potom samozřejmě byla ještě tady taková zpráva, že už se oficiálně už se prohlásilo, že se zvedla kriminalita u těchto lidí o 105%, co se týká, oni přepadají Němce, řekněme tak. Hmm. A během 3 let se to zvedlo o 105%. A ten poměr mezi, řekněme tak, když někdo přepadl takzvaného utečence, tak se zjistilo, že 80% z těchto lidí byli všetci jako taky utečenci. To znamená, že oni se vlastně tlučou mezi sebou a trpí tím německý národ tady. Ale extrémně. Protože každý, nepřejde jeden den, kde někdo není popíchaný, znásilněný, okradený, a otázka je, dokdy si to tady ty lidé nechají. Přesně tak, jako, dokdy si to řekněme asi tak. Jinak tu informaci, co jsem říkal, to říkal německý policejní prezident, že od války je nejmenší kriminalita v Německu, protože oni do statistik to nedávají. Statistika se lehce změní. Ano. Tady se například snížil počet utečenců nebo těch migrantů, teď už říkají tím, že oni už nezapočítávají ty děti, co se tady narodili. A to je 40,000 za rok. Snížilo, jo? Takže to jsou takové fígle. A opravdu měsíčně jsem přijde mezi 15-30 tisíci lidma, takže to je za měsíc 400 tisícové město. Přiměřeno, já nevím, co s těma lidma chcou dělat. A dokdy je chcou jako platit. No to právě, protože to je platíme my všichni z celé Unie Evropské. No přesně, přesně. Ano, a na to doplácí ti chudáci důchodci, co tam čím dál víc bílých důchodců vybírá popelnice a hledá s ním vratné vláhve. Ano, přesně tak. Tak to funt chodí. No a ještě taková maličko, co se SPD týká, jak teď do nich perou ti různí takzvaní Němci, to znamená pan VK a spol, to samé tady má AFD, na ně útočí v podstatě už i Verfassungsschutz, to znamená něco jak Česká biska. Ano. Že je chtěla pozorovat, že to je fašistická, extremistická strana, takže to funguje patrně v celé Evropě na stejném principu. Ano, na stejném principu. A je to řízené centrálně. A všechny ty tajné služby, jak jsou řízeny centrálně, a teďka zkusím spekulovat, nevím odkud, ale pravděpodobně z Bruselu, tak se to podobá jak vejce vejci. Vždycky se objeví někdo, jako je pan VK, nebo Německu někdo jiný, a šijou do toho a hlásej se povětšinou taky k alternativě, aby to mělo větší váhu. Když jste to teď řekl,
to je přesně jak z Ostravy odešel ten zrádce teď, toho vyhodili, tak teď tady je to asi 3 týdny, odešel někdo z Hamburku a taky prohlásil, tato strana je mě moc extremistická a s ní jsou fašisti a takové nesmysly. Takže to byl nějaký špicný kandidát, jako velice vysoko postavený v Hamburku. Takže to všechno jsou... má podle mě jeden mustr, jeden vzor a jede se podle tady tohoto. Je to přesně tak, jede se podle notiček. A protože ti lidé tam ustupovali jako nasazení. A oni se začátku fungovali normálně a když přišel jejich čas, tak udeřili. Je to všude... Tady se tomu říká úbod, jako ponorky. Ponorky, ano, úbod. No, přesně, jako, že jsou schovaní, tam podvodníka, jak pak vyhodí to torpédo a dělá sabotáž. Přesně tak. Takže to je stejný systém v celé Evropě, dá se mě. A ty lidi mají obrovský strach z voleb evropských, to je vidět, to je cítit. To jsou všechny ty zákony, jak byl tady artikl 13, co to vydělali vlastně na kontrolu internetu. Ano. To tady ohromné vlny to tady dělalo, lidi šli demonstrovat, to nikoho nezajímalo, schválilo se to. A hlavně, že říkali, že proti Brexitu například se podepsala petice, tam bylo 1 000 000 lidí to podepsalo. A už říkali v Evropském parlamentu, že by se o tom mělo jednat, aby se znovu volilo. Tu druhou petici proti tomuto artiklu podepsalo 6 000 000 lidí, minimálně. Ale o tom se ani necítme. Ne, přesně tak. O tom, že jsou demonstrace, aby se zrušil Brexit, v Anglii se píše, ale že jsou demonstrace mnohem větší, aby se neprodlužoval a aby se už vypadlo, tak to taky nenapíšou. Je to přesně tak, oni manipulují s těma lidma, kteří se neumí dostat k alternativě hrozně. Přesně, toto je celý plánovaný chaos. Ano. Tady aj ta, co teď převzala od té Merkelové, ta AKK, ano. Karen Bauer, ta vystoupila v televizi, na příkladu Brexitu vidíte, co by se stalo, kdyby se Německo nechalo uvést jako mylně od nějakých populistických stran a chtělo vystoupit z EU. Takže podle mě je to všechno stejná písnička. Jestli je to v Čechách nebo v Německu, to vyjde všechno na stejné. V Itálii všechno stejné, máte pravdu, já o tom nehotožím taky. Díky moc. Vy plánujete ještě toho v té Praze, to bylo 25. 25. od 16 hodin vystoupí Tomáš Ortel, od 17 hodin budou vystupovat Tomio Okamura, vystoupí Marine Le Pen živě, Geert Wilders, vystoupí ze svobodných v rakouských, někdo jméno si nepamatuju, a na velkoplošné obrazovce to shromáždění pozdraví Matteo Salvini. Já bych chtěl jenom říct, že jsme si naplánovali s manželkou výlet do Prahy a jenom kvůli tomu, kvůli Tomiovi a kvůli Tomášovi Ortelovi a kvůli těm podobným se tam stavíme. Takže jestli lidi, že my přijedeme z Berlína, řekněme tak. Tak se tam možná uvidíme. Protože... Při troše štěstí. Máte tam nějaký stánek nebo něco? My stánek nemáme, ale budeme se pohybovat v té VIP zóně, protože tam budeme dělat přímý přenos. Dobře, tak já si napíšu na tričko VIP a dojdu kolem. Tak jo, pane Karle, díky za zavolání. Držte se, jo? Naschledanou. Tak tady máme další SMSky, že to bylo o těch voličích, že jsou cinknutý ty volby, já se toho obávám taky. Další SMSka, dobrý večer, nevíte, jak dopadne Brexit? Děkuji, Edgar. Já jsem přesvědčený o tom, pane Edgare, že Brexit dopadne tak, že Velká Británie odejde. Ale ono se teďka jedná o to, můžeme si u tom udělat s někým docela pořád. A je tady Tomio, tak já se budu muset loučit. Ano, Tomio, zdravím. Prosím tě, ano. 21.17 ukazuje na navigace, že by si tady měl být. Že bych tam měl být. Dobře, Tomio. Jestli mi necháte otevřenou branku. A dneska zaběhnu za tebou. Já si tady o tom povídám, dám 9 hodin přestávku jako obvykle a počkám tam na tebe. A, 21.18, takže 21.18 budeme studiu. Jasný, 21.18, dobře, ohlásím to tady, ale oni to posluchači slyšejí. Ahoj. Takže vážení, asi jste slyšeli, z televize Tomia pustili později, takže přijede 21.18, jak jim to ukazuje ta navigace, takže my si dáme v 9 hodin přestávku a potom v krátkosti jenom se popovídáme o tom panu VK mladšímu, tedy Václavu Klauzi mladšímu, a
hned potom dostanete prostor vy. Takže Brexit, já jsem přesvědčený o tom, že Brexit, že Velká Británie odejde, ale Evropská unie právě jí dělá takové strašlivé nohy, abych tak řekl, a naschválí, že chtějí zaplatit šílené peníze, a jinak, že jim tam nepustí zboží a tak dále, právě proto, aby ten vzor Velké Británie, aby nekopírovali i ostatní strany, státy. Tak, tady další. Dobrý den, já opravdu nechápu tu favorizaci obou Klausů. Co oni vykonali pro tento stát, krom těch keců a slovních vystoupení? Klaus starší má za sebou privatizaci, amnestie a rozdělení republiky. Když šlo o Lisabon, tak podepsal. Takže proč Alternativa chce tohoto člověka za dalšího prezidenta, opravdu nechápu. On jen kecá, ale v praxi je za ním jen bordel. Tohle volit nebudu, píše Jiří. Já bych řekl, že máte ve všem pravdu, že opravdu za Václavem Klausem je větší škoda. Já jsem už jednou prohlásil, že za rozkradení republiky ve výši 2 až 3 bilionů korun, takže by se za ní měli z něho tahat pruhy kůže zaživa. Nicméně, co se týče Lisabonu, tak tam v tom je nevině. On to podepsat nechtěl. Ale když taky je to podepsal jako poslední prezident v celé Evropské unii, Lisabon. A podepsal to jenom proto, že už byl prosím pěkně sestaven tým psychiatrů a lékařů zrádných, kteří byli schopni a ochotni se těchto, samozřejmě zaplacený by byli šíleným způsobem, kteří by Václava Klause násilím hospitalizovali v psychiatrické léčebně a uznali ho jako nesvéprávného, protože podle ústavy České republiky by potom přestal být jako nesvéprávný občan, by přestal být prezidentem republiky a byl by jeho funkci by vykonával podle ústavy předseda Senátu, tedy horní komory. A ten by to podepsal. Takže Václav Klaus váhal, váhal a když se tohle dověděl, tak mu nezbývalo nic jiného, než to podepsat, protože kdyby to nepodepsal a realizovalo by se to, že by se prohlásilo, že se zbláznil, tak není vyloučená ani lobotomie a další věci. Podívejte se na film Přelet nad kukačím hnízdem. Je to tam naprosto jasné. Tak tady ještě vemu poslední SMSku a mám dotaz na Tomio. Na webových stránkách SPD figurují jako poslanci ti tři Volný a Spol. Jak je to ve skutečnosti, jak probíhá s nimi spolupráce v rámci programu? Tak zdaví, že měl zájem o spolupráci v SPD, Olomouci i pan Baudiš a pan Fiala prý nereagoval, píše paní Marie. Tak na to se můžeme Tomia zeptat. Vážení přátelé, my si teď dáme tu přestávku a já se omlouvám, sami jste slyšeli, že Tomio dělal všechno možné, aby ho z té televize pustili a chtěl dostát svému slovu, protože on vždycky dostojí svému slovu, takže my si teď dáme tu přestávku a jakmile přijede, tak se vám ozveme. Není to vina ani Tomia, ani naše, je to shoda okolností, že zrovna dneska se konala ta velmi důležitá schůzka u prezidenta republiky, kdy se bude měnit vláda. Takže jakmile přijde Tomio, tak se ozveme zase. Tak vážení přátelé, máme po přestávce a po přestávce máme, protože vedle mě sedí Tomio Okamura. Tomio, vítej opět po čase, stihnul jsi to, jak jsi slíbil. Přeju hezký večer, tak omlouvám se za zpoždění, ale já jsem byl v České televizi na ČT24 komentovat ty změny ve vládě, možná se k tomu taky dneska dostane, když se na to někdo bude ptát, ale končil jsem tam 20.50 a skutečně za 20 minut jsem přejel z Kavčích hor do Kladna, takže to bylo fofra, ale dodržovali jsme samozřejmě všechna pravidla, takže jasný. Už jsem tady a jsem rád, že jsem se s vámi. V první řadě dotaz tady byl už v tom první části, když tady ještě nebyl, že pan Václav Klaus mladší prohlásil, že zakládá novou politickou stranu a že bude útočit především, nebo útočit, usilovat o voliče ODS a SPD. Já jsem tvrdil, že aby se voliči SPD eventuálně nenechali moc zmanipulovat, protože on jinak psal, to, co už jsme tady o tom hovořili, vis Afganistán a jinak hlasoval. Takže
Co si myslíš o tom, že pan Václav Klaus mladší chce oslovit i voliče SPD a přetáhnout je na vlastně na svou stranu? Tak Václav Klaus mladší evidentně špatně odhadl inteligenci voličů SPD. Protože já bych připomněl náš název. My se jmenujeme Svoboda a přímá demokracie. A Václav Klaus mladší, stejně jako typický ODSák, a já jsem s ním o tom několikrát mluvil osobně, je absolutním odpůrcem přímé demokracie. Znovu to opakuju. Absolutním odpůrcem zákona o referendu, absolutním odpůrcem přímé volby a odvolatelnosti politiků, ale tento systém funguje ve Švýcarsku, ve Spojených státech, v Japonsku, ale i v Polsku, na Slovensku dokonce se volí přímo hejtmani a starostové. I v Německu on je absolutním odpůrcem přímé hmotné odpovědnosti politiků. To jsou všechno zákony, kterými máme už ve sněmovně nasázený. A teď si představte, kdyby třeba, hypoteticky si představte, kdyby Václav Klaus hlasoval o našem zákonu referendum, bude proti hlasovat. Protože on je proti přímé demokracii, on je srdcem ODSák a je srdcem je přesvědčen, že zastupitelská demokracie je ta správná. To znamená, já si téměř nedokážu představit, kdo z voličů SPD by vlastně těch, co znají náš program a ví, o co jde, tak kdo by mohl volit Václava Klause mladšího, protože to by znamenalo, že volíte proti referendu. Že volíte i proti referendu třeba o našem členství v EU, protože on ho nechce. On říká, ať si lidi volí do parlamentu lidi a potom ta zastupitelská demokracie ať rozhodne, tak to víme, že nerozhodne nikdy. To znamená, když to srovnám do takového jednoduchého přirovnání, tak on v podstatě nabízí jízdu starým autobusem, ale s novým osazenstvem. My nabízíme jízdu novým autobusem s novým osazenstvem, protože my nabízíme úplně nové prvky, my máme úplně jiný program, to znamená, my chceme, aby lidé mohli více rozhodovat, aby politici měli větší přímou odpovědnost, aby byli víc pod tlakem, aby o zásadní věcech mohli lidé rozhodnout v referendu, třeba během volební období. Takže tady jsem vám popsal úplně v klidu, jo, já nemám ambici ho nějak osočovat, jenom v klidu zásadní programový rozdíl. Zásadní úplně. Jo, to znamená, v podstatě ten, kdo prostě volí SPD, má rád tyhle tu přímou demokracii, chce skončit s korupcí, tak vlastně v podstatě nemůže se u Václava Klause najít, protože Václav Klaus nenabízí žádné protikorupční řešení. Protože on nabízí ta řešení, co tady bylo a co jeho otec praktikoval a celá ODSka do posud. Ty jsi zmínil problematiku Afghánistánu. No tak tady máme taky jiný pohled. To znamená zahraniční mise českých vojáků v zahraničí. Protože on sice verbálně, respektive v článku na serveru Seznam novinky.cz prezentoval, že proto, aby se stáhli čeští vojáci v Afghánistánu. Ale já jenom připomenu, a už jsem to tedy říkal, je to asi 3-4 měsíce, kdy my jako poslanci SPD jsme sbírali podpisy ve sněmovně, vyhlásili jsme to i na tiskové konferenci, abychom na toto téma svolali mimořádnou schůzi, aby český vojáci se stáhli z Afghánistánu a z těch zahraničních bojových misí. To prostě jsou bojové mise, umírají tam čeští vojáci. Jo, oni to, tyhle zastánci NATO a tyhle vojenské přítomnosti vždycky mi říkají, to nejsou bojové mise, paní Černochová z ODS vždycky vystartuje na mikrofon, ale tak jsou to bojové mise, když se účastníme přímo bojů. Jo, je to expanzivní mise. Ale zpátky k tomu tématu. Francie už se taky stála z Afghánistánu, takže vůbec není pravda, že protože jsme v NATO, tak musíme být v Afghánistánu. To je lež přímo. Že například Francie se stáhla. Francie je taky členem NATO a nejsou v Afghánistánu. Ostatně Donald Trump taky řekl, že se budou stahovat. Jo, to znamená, ale ten příklad z Francie je úplně flagrantní, že jo? Ten je úplně jasný, že jo, Francouzů. Tak a my jsme teda měli 38 podpisů. To znamená, všichni poslanci SPD a všichni poslanci KSČM scházeli nám dva podpisy, že na vyvolání mimořádné schůze potřebujete 40 podpysů poslanců. No tak jsem myslel, že nám ten jeden podpis dá pan Foldyna z ČSSD a že nám ho dá Václav Klaus mladší, když o tom takhle oba mluví. Jaroslav Foldyna mi to odmítl podepsat, že prý to nemůže podepsat. Já jsem říkal, Jardo, a proč o tom teda mluvíš? No, to je něco jiného, já tohle podepsat nemůžu. Pak jsem šel za Klausem. Přímo v sále před všema. Jako, a řekl jsem, dobrý den, pane Klausi, vy jste o tom takhle mluvil a vzbudilo to ohlas, že nechcete český vojáky v Afghánistánu. Tak počítáme s vaším podpisem, tak jestli byste mi to tady podepsal. On řekl, já vám to podepsat nemůžu. Já jsem se ptal, a proč? A on říkal, no já už jsem se domluvil s paní Černochovou, což je poslankyně ODS, předsedkyně výboru pro obranu. A slíbil jsem jí, že to podepisovat nebudu, že proti tomu nebudu. Já jsem říkal, tak proč to říkáte? Teď vy balamutíte voliče, teď vy balamutíte lidi, teď něco jiného píšete, než ve skutečnosti děláte. On říkal, no já už jsem jí to slíbil, já vám to prostě podepsat nemůžu. To znamená, toto je Václav Klaus. Jo, takže
jako nezlobte se na mě, samozřejmě je to potenciální koaliční partner, pakliže se mu tu stranu podaří založit, pakliže se mu podaří dostat do sněmovny, tak určitě je to jeden z těch partnerů, s kterými bychom jako koaličně rádi spolupracovali, ale znova jsem chtěl říct, že máme úplně jiné programy. Jo, vidíte, že ty věci vidíme úplně jinak. Ne. V podstatě podobný názor máme v podstatě jenom na Evropskou unii. A na školství třeba. Ne. To ano, jo, ne. Ale my už jsme dávno říkali, že nechceme inkluzivé školství. Ne. Jo, to je pravda, školství a pohled na Evropskou unii. Ale ve všech jiných zásadních věcech se zásadně lišíme. Protože on například je úplně asociální. Že jo, protože to je typický ODSák. To znamená, bohatý, úspěšný je bohatý, úspěšný, protože je schopnej. No a ti chudí, oni jsou vlastně chudí, protože jsou neschopní. Ne, ne, jo? Ne. To je vlastně typický odesácký myšlení. A vůbec se nemyslí na sociální smír, že vlastně někdo se narodil třeba jako invalida, to, že někdo prostě nemá takový sociální prostředí, ale i třeba není tak inteligentní a nemá sociální prostředí, aby se stal manažerem. Prostě ta společnost se skládá prostě z lidí úspěšnějších, méně úspěšných, ale všichni máme nárok na to, aby jsme měli důstojné důchody, aby jsme měli důstojnou zdravotní péči a aby prostě jsme se i ty lidi, kteří nejsou bohatí, aby se tady cítili dobře a měli prostě a měli tady zázemí v té zemi. To je taky zásadní rozpor s Václavem Klausem, protože to je v podstatě člověk z mimořádně úspěšné elitní rodiny, který vůbec nemá sociální cítění, že jo? Jo, takže a to právě je potřeba si jasně říct. To znamená, koaliční partner určitě ano, pakliže by se mu podařilo dostat do té sněmovny, to ještě nevíme, jak to bude. A protože určitě by to patřila ke stranám, kterými jsme schopni s nima mluvit a rádi s nima mluvit budeme o názorových a programových průsečících, stejně jako s Hnutím ANO rádi budeme mluvit, přestože máme spoustu výhrad, ale pořád máme s Hnutím ANO, jsme schopni najít nějaký průsečík, vys třeba náš kandidát do Rady pro rozhlasové televizní vysílání Ladislav Jakl, který je obrovským kritikem České televize. A prostě jsme to vybartrovali s jiným kandidátem za Hnutí ANO a prostě Hnutí ANO bylo ochotno o tomto mluvit, kdežto ten takzvaný demokratický blok, ten je zaseklej, ten prostě není ochotný vůbec na něčem spolupracovat, takže pořád je lepší mluvit s někým, kdo na něčem spolupracovat chce, než na ty, který na vás jenom plivou a v podstatě dělají jenom destruktivní politiku. Stejně tak jsme schopni mluvit s KSČM, já nejsem komunista, ale prostě dá se s nima mluvit, jsou ochotní se prostě domluvit na něčem. Takže určitě z tohoto pohledu ano, takže si nechceme prostě nějakým způsobem, nechceme to, rozhodně ho nebudu kritizovat Václava Klause mačeho v osobní rovině, já to nedělám v politice, protože vždycky chci s těma lidma mluvit, si s nima popovídat normálně o programu po případném volebním úspěchu té které strany. No, ale jako ty programové rozdíly, myslím, že jsem tady pojmenoval úplně jasně, a to už ani nemluvím o tom, že Václav Klaus v podstatě podpořil v podstatě výkup pozemků u Tábora v Letech. Že jo, což si myslím, že je úplně šílený. Ne. Jako to, co předvedlo KDU ČSL za 600 milionů korun, více než 500 milionů korun výkup pozemků, protože Václav Klaus mladší hlasoval pro moje odvolání z funkce místopředsedy sněmovny loňský rok na jaře. Přitom moc dobře věděl, že jsem žádný holokaust nespochybňoval a moc dobře věděl, že jsem měl být odvolán na základě návrhu KDU ČSL. Z politických důvodů, protože jsme kritizovali ten výkup pozemků v Letech. Přesto to zmáčklo. Jaroslav Foldyna ten odešel ze sálu a nehlasoval. A ještě jeden poslanec ODS taky, nechci ho teďka poškodit, tak taky mi řekl před volbou, že prostě nemůže hlasovat pro moje odvolání, protože si prostě jsem nic neřekl špatného. Naopak on ještě má taky kritický pohled na ten Tábor Lety a ten tam prostě nebyl v ten den. Prostě se omluvil z nějakých svých důvodů, jo. Ale Václav Kolmáči zůstal v sále, neomluvil se a hlasoval pro moje vydání, přestože věděl, že jsem nevinej, což ostatně i policie potom udělala závěry po několika měsících, odložila ta asi 10 trestních oznámení různých těch romských organizací na mě a různých sluníčků a politický neziskové, zjistili, že Okamura nic nespochybnil, to bylo celý politický. Takže jako já ohledně jeho politického angažmá pod tou líbivou slupkou, já ho vidím zevnitř, takže mám obrovské výhrady, protože to prostě jako, já dělám politiku jinak, já prostě to, co řeknu, tak prostě plním a stojím se za tím. A hlavně máme úplně jiný program, nebo máme v mnoha věcech jiný program. Někde máme průsečíky, ale v zásadní věcech dost ne. Protože znova říkám, nedokážu si představit, že člověka, který je proti zákoně o referendu a proti těmhle zásadním věcem, že vlastně SPD nějak by volil, to vůbec nechápu. Že v zahraniční politice jinak máme podobný náhled, většinou na tu Evropskou unii. Na Afghánistán, jak vidíme, tak on to vidí ve skutečnosti jinak. Takže já myslím, že když to shrnu, že jeho hlavní cíl, že hlavně musí mít strach
voliči hnutí ANO a ODS. Já jsem si to už analyzoval, už jsme si to analyzovali v SPD, že v podstatě poté, protože my o tom budeme mluvit, tak jako mluvím u vás, tak já budu mluvit o těch programových rozdílech i na televizi Barrandov, určitě budu mluvit i na sociálních sítích, kde opravdu vysvětlíme lidem, kde jsou tyhle ty programové rozdíly mezi Václavem Klausem mladší a SPD. A já myslím, že naši voliči to pochopí velmi rychle, protože to jsou tak zásadní rozdíly, že v podstatě spolupracovat na dílčích průsečících ANO, ale přeci jako není možný, když někdo odmítá přímou demokracii, aby SPD, který chce změny, tak v podstatě není možný změnit to korupční prostředí tady v České republice, když se neposuneme k přímé demokracii. Protože kapříci si nikdy rybník sami nevypustějí. Teď je to přece jasný úplně. To už tady budeme, už 30 let to tady vidíme. Jo, tady, takže myslím, že jsem to vysvětlil jasně. Tak a protože díky televizi si přišel pozdě, půjdeme hned určitě na lidi. Vážení přátelé, jak jsem vám sliboval už po 8 hodině, tak můžete volat i do studia a posílat SMSky. Mám tady první SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Tomio Okamuru. Mám na vás dotaz. Na webových stránkách SPD figurují jako poslanci ti tři, Volný a Spol. No? Jak je to ve skutečnosti a jak probíhá v poslanecké sněmovně s nimi spolupráce v rámci programu SPD? Prosím, další dotaz, takže ten si necháme až na po odpovědi. Tak jak to, že tam figurují? Tak to děkuju za to upozornění, protože máme teďka tolik práce s Eurovolz ve volbom do Evropského parlamentu a jak víte, mnozí z vás, kdo sledují můj Facebook a naše web a naše sítě, tak jsme teďka zveřejnili nový web, který je zaměřen na volby do Evropského parlamentu. Tak vidíte, tohle to našim pracovníkům uniklo. Takže děkuju za to. Samozřejmě oni odešli se z SPD. Ano. Oni jsou zráci a odpadlíci. My jsme je nevyloučili. Václav Klaus mladší něco jiného. ODS ho vyloučila. Ano. Ale v SPD se za jiné názory nevyloučuje. My jsme demokratická strana. Takže oni odpadli, oni zradili, zároveň si založili jinou politickou stranu, kterou zároveň už 2 měsíce si zakládali, nebo měsíc, nevím, ale v ten samý den, co odešli, si vstoupili do vlastní strany. Já jsem je vyzval ke složení mandátu, protože nebyli zvoleni za nějakou svoji nějakou stranu. Byli zvoleni za SPD díky mému jménu, protože kdyby to nebylo SPD, kde já jsem lídrem, tak oni nejsou zvoleni ve poslanecké sněmovně, kdyby se přetrhli v kampani. Jo, takových strany tady asi 100, co se snaží být zvolení poslanecké sněmovně a nikdy se jim to nepovedlo. Takže oni by měli složit poslanecký mandát, protože oni byli zvoleni za SPD, za program SPD. Nechtějí to složit, založili si jinou stranu, jsou to odpadlíci a přeběhlíci do vlastní strany a inkasují teďka 130 tisíc čistého, jako jo, ještě 2,5 roku, protože právě není odvolatelnost politiků. A v podstatě vlastně mi místo, já jsem je vyzval, ať prostě odejdou, ať místo nich přijde poslanec SPD, jako člen SPD, aby jsme měli stejně silný poslanecký klub, protože když nebudeme mít, protože my ten poslanecký klub je potřeba samozřejmě mít dostatečně silný, abychom prosazovali naše věci. Oni večer neprosadí nic ve sněmovně. Nic. To znáš, jako inkasují jenom peníze. Jo, inkasují jenom peníze úplně ničemu. Jo, no tak pro vlastní kapsu, že jo. Ale tak, a jaký prosazují program, to fakt nevím. Jako, protože já se soustředím na svůj vlastní program, ale evidentně, protože jsou odpadlíci, no tak asi prosazují nějaký jiný program, nevím jaký, a mě to upřímně ani vůbec nezajímá, protože ty lidi samozřejmě jsou odpadlíci a zráci a nám to upřímně nám to nevadí, protože nás, my jsme teďka počítali, hnutí SPD má 4,5 tisíce členů, cirka, nebo ne, a má pro necelý 5 tisíc řádných členů. K tomu ještě 8 tisíc přihlášek, takže asi 10 lidí odejde nebo 3 odejdou, tak zase máme 20-30 přihlášek týdně, takže asi vážím každého SPDáka, který jde za programem, ale zráci a odpadlíci, kteří se nechají zvolit, vyšplhají se po mých zádech. Ano, přesně tak. Nechají se zvolit na lukrativní korítko díky SPD. Že lidi, voliči dali hlasy SPD, jo, díky, jo, a potom místo, aby složili mandáty, když to myslí tak vážně. Když si to myslí vážně a mají nějakou svoji vlastní stranu, tak mají složit mandáty, jíst tou stranou za své peníze do voleb. My jsme panu Volnýmu, panu Bojku i paní Dovolí zaplatili kampaň, jo, my jsme zaplatili kampaním SPD, jsme jim zaplatili ty miliony do kampaně, díky tomu oni se dostali do sněmovny, díky mýmu jménu, a takže by měli, kdyby byli féroví, tak složej mandáty a s tou svojí novou stranou, ani nevím, jak se jmenuje, tak znovu se účastní voleb a zeptají se lidí, jako ať ukážou, co teda v nich je,
To jo, jestli jsou volitelní nebo ne. Takže já o nich informace nemám, oni se nezapojí do práce, to, že jo, oni v podstatě ani žádné zákony navrhujou, takže nevím, a mě to určitě ani nezajímá ne, už. Ale tam uděláte pořádek, aby už nefigurovali jako poslanci SPD. No na našem webu to je samozřejmě ostuda, to, že jo, ale vidíte, že my tím ani tak moc nežijeme, těma odpadlíkama, ale já to hnedka zadám a hned to dají pryč. Tak máme tady telefona, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena a pozdravu pana Kapale vás a i pana Okamuru. Já bych se chtěla jenom, abyste se ho zeptal ohledně těch budov, co jste říkal, že se tu plno staví, pro koho to je, či pro muslimy nebo pro nás tábory. Jestli o tom něco ví, nebo mě to strašně vylekalo, já jsem si říkal, buď emigrovat, anebo se raději otrávit. No jo, tak to ne, paní Irenko. To se jedná o tom, že se tady staví po celé republice několik, řeknu bych, jakový táboru. A paní Irena neví, pro koho se to staví. Já jsem, paní Jirenko, vám jenom pro informaci, dneska kvůli tomu měl jednání s lidmi, kteří o tom něco vědí. A oni taky vědí, že se staví několik desítek takových zařízení, ale účel nevědí taky. Takže to nemůže vědět taky, protože to se neví. Zkrátka to dělá ministerstvo vnitra. No a tak já tu informaci teda nemám. To znamená, děkuju za tu informaci a na to se budu muset zeptat. Teď to řeknu. Ano, zeptejte se a potom volím toho pana Davida, abyste věděl vás jako SPD, že jenom SPDáčka volím, ano. Děkuju moc. Takže vás tím, držím. Děkuji moc, já se na to zeptám a já se na to zeptám i po pořadu tady Vladimíra, protože my si vždycky ještě na chvilku sedneme, já si to poznamenám. No a asi tam interpelaci na ministra vnitra, aby mi písemně na tohle to odpověděl, protože to je potřeba zjistit. A jinak děkuji za podporu našeho lídra Ivana Davida, protože teďka zrovna bylo celkem aktuální a proběhlo to i trošku médiama, že to byl v podstatě, on byl velice statečný, protože bylo výročí náletu na Jugoslávii. Já jsem mu říkala panu Davidovi, ať zůstane takový, jaký je, takže jsem mu řekla taky, že ho budu volit. A on jako ministr zdravotnictví tenkrát hlasoval, pouze tři ministři hlasovali proti schválení náletu NATO na Jugoslávii. On byl jeden z nich, samozřejmě ty tři hlasy nestačily a tehdejší vláda schválila nálety NATO na Jugoslávii. Takže on celá statečně riskoval odvolání z ministra, riskoval svoji kariéru, prostě statečně tenkrát skutečně se postavil proti bombardování ve vládě, mohl z toho mít obrovské problémy. A potom taky měl. A taky z toho potom měl velké problémy, takže jsem rád, že máme takového lídra. Ivanovi Davidovi někdy někdo vyčítá, že je moc introvertní, že je moc tichý, ale ono to není o tom, jestli jste tichý na introvertní. Jak se říká, ne slova, ale činy. Ano. A ty činy tady hovoří úplně jasno. To jsem slyšela. Je to prostě vlastenec, a je to prostě férovej, upřímnej a statečný je člověk. Je to upřímnej a férovej a zaprvé vám musím, pane Okamuro, říct, pane Tomio, že opravdu všechny ty strany, co tam jsou špatné, měly být do koše. Vy jste jediný, co jste dobrý a potom ještě trošku musím pochválit aj Vandas. A taky máte toho Kobzu velice výborného. Ale všichni jsou opravdu Hitleři a vy jste nejlepší. Všichni ve vládě jsou Hitleři. Žádný tam není dobrý. Ani ANO, ani ČSD, ani Pirát, ani Topka, ani ODS. Vůbec nikdo není, jenom jediný sebi. Tak já přeju vám, ano? Tak děkuji vám za obrovskou podporu. A když už tady jsem, tak znova bych chtěl vás pozvat, že 25. dubna ve čtvrtek přijďte na naši obrovskou manifestaci proti diktátu Evropské unie od 16 hodin do 17 hodin. Na vás máme... Já, pane, bych ráda, ale mě slepne pes, on má hrozně cukrovku a já jsem až úplně z místku. Děkuju. Víte? A já bych to jenom zopakoval i pro další posluchače. Děkuju, tak ať se vám všem zdraví. Děkujem za zavolání. Já vás říkám mladým lidem, venku vykládám, normálně rádio říkám, všetkým to mluvím, mladým vykládám o tom, jaký ten svět je, že jdou genocida bílého národa, mluvím to mladým děvčatám, ano, tady opravdu moc lidem, už ze strachu, protože mám strach o tyto lidi, já chci, aby jsme žili, a ne, aby jsme tady byli genocida bílého národa. Ve vládě opravdu sedí jenom Hitleři, to jsou špatní lidé a oni o tom paní to všechny Irenko, věděli. Děkujeme moc za zavolání, přejeme hezký večer. Ano, zatím, naschle. Děkuju, abych ještě zareagoval.
dál, tak určitě má paní Renka pravdu v jedné věci, že prostě hra se nestaví až po povodni. To je vždycky argument těch takzvaných sluníčkářů. Okamura straší. Ale jak strašíme? Hra se přeci nestaví až po povodní. Hra se staví před povodní. Bezpečnostní zámek si nekupujete doma, až vám vykradou byt. To je přeci, to jsou nesmysly. Nebo pojištění si taky, cestovní pojištění si přeci nezaplatíte až po té, co se vám na dovolené něco stane v zahraničí. To už vás ani nepojistí, že zpětně. To znamená, tyhle ty nesmyslné argumenty sluníčkářů, to jsou úplně nesmysly, s váma souhlasím, protože my opravdu, jak víte, tak SPD je hlavní stranou, který prostě chce zachovat pro slušný a pracující lidi a pro seniory, invalidní důchodce, prostě bezpečnou republiku. Ať se tady cítím bezpečně a sociálně spravedlivě. Ať prostě ten, kdo parazituje, nic nemá, ten, kdo je práceschopný a prostě dlouhodobě nepracuje, tak a jenom na dávkách, to opravdu není ono. Rádi podpoříme invalidy, ty za to nemůžou, samozřejmě to je jasné. Ale a zpátky ještě k té manifestaci, dovolte mi to tady zopakovat. 25. dubna od 16 hodin máme celý Václavák. Bude to, pódium bude ale pod koněm nahoře, od 16 do 18 hodin zahraje kapela Ortel, vstup zdarma, takže přijďte na Ortel, vstup zdarma, poprvé zahrajou na Václavském náměstí všechny své hity a jsou takový předskokani a od 17 hodin začíná hlavní meeting, kde vystoupí osobně Marine Le Pen, předsedkyně francouzského národního sdružení, vlastně je to poslankyně francouzská, nyní má 30% preference ve Francii, stejně jako Macron, to znamená, dále vystoupí osobně Geert Wilders, předseda holandské strany pro svobodu, holandský poslanec, skončili loni v druhých holandských volbách, nejznámější tvář protiislámského boje vůbec na světě, je na něj uvalená fatva, proto uvidíte i na pódiu, je zcela hermeticky obklopen holandskou státní ochránkou a i českou, protože každých 6 týdnů je na něj atentát, že pokus o atentát v Holandsku teda, jako my tady máme zabezpečen, nebojte se. Jinak té akci jsem chtěl říct, že je perfektně bezpečně zabezpečena, to bývá častý dotaz, projednal jsem to i s ministrem vnitra, bude to perfektně zabezpečeno, aby všechno proběhlo v klidu, takže přijďte s rodinama, bude výborná atmosféra, přijďte co něčím svým. Dále Matteo Salvini vystoupí formu videozdravice, pozdravuje nás, tu videozdravici už jsem dnes obdržel, takže já už jsem ji viděl, je to skvělé, jako jo. A takže náš přítel a kolega z naší frakce Matteo Salvini se k nám přihlásí k naší akci formou videozdravice, ví o nás, samozřejmě nás podporuje. Takže to je světový meeting za přítomnosti světových médií, přijďte ukázat, bude to sledováno celosvětovými a celoevropskými největší médii, díky Marine Le Pen a Geertovi Wildersovi a i toho, že vlastně Matteo se takto účastní, Matteo Salvini, italský ministr vnitra. To znamená, pojďte ukázat celé Evropě, že nejsme spokojeni s diktátem Bruselu. Přijďte v co největší množství. Bude to tím pádem, ten hlavní meeting je od 17 do 18 hodin a předtím hodinu vlastně jakoby fuzla předskokání, ale jsou to vítězi Zlatého Slavíku, kapela Ortel. Tak, takže přijďte, ty záběry budou běhat po celé Evropě potom formou těch světových médií, takže pojďte ukázat, že nás bude opravdu mnoho tisíců, kteří nejsme spokojeni s diktátem evropským, s diktátem Bruselu. Podívejte se, co nám tady nechávají za maso. Podívejte se, jaký potraviny nám tady nutí, aby jsme jedli z Evropské unie. Zakazují nám kontroly. Vyčítám to teda i Andreji Babišovi, protože jak víte, tak ministr zemědělství Toman po tlaku z Evropské unie ustoupil od té přísné kontroly. Já nevím, proč to Andrej Babiše pořád všichni volí, nebo 30% lidí. Teď on ustoupil z těch kontrol, protože on je závislý na dotacích z Evropské unie. Takže skutečně, já to chci zdůraznit, proběhlo to i českými médiama, ale pak už se o tom nemluvilo. Proběhlo to ale i mainstreamovými médiama, že ministr Toman ustoupil tomu tlaku Evropské unie, abychom dělali ty přísné kontroly při těch dovážených potravinách, konkrétně maso z Polska a podobně. Teď to je neuvěřitelný, tahle ta vláda. Vy chcete jíst a vaše děti doma zkažený maso kvůli Andreji Babišovi, to si nadělají, opravdu dělají legraci. Tady se opravdu musím rozčílit, protože bohužel i já to konzumuju a taky nepoznám, co je prostě co. To je přeci otřesný. A mimochodem, já jsem byl v pondělí poprvé v životě na takzvané kolonoskopii, čistě preventivně, protože mě tam poslal lékař, že prý už jsem ten jako cca kolem té 50, že bych měl jít. Hradí to pojišťovna, že jo? A poprvé jsem to absolvoval, já myslím, že všichni víte, o co jde, že jo? Já tam nikdy nebyl. Ale víš, o co jde, že jo? Jo, to je vlastně prohlídka vlastně tlustého střeva.
A musím říct, že teda opravdu to vřele doporučuji, protože to nic nepříjemného nebylo, tak oni mě trošku jako nějakou premedikací mi píchli injekci a vůbec nic jsem ani necítil. Tam bylo jako nepříjemný spíš to pití toho solného roztoku předtím, to bylo fakt nechutný, ale zvládl jsem to. Ale hlavně, proč o tom mluvím? Teď my jsme byli ještě nedávno na prvním místě na světě v rakovině tlustého střeva. Dnes jsme na 6. místě jenom díky té kolonoskopii, že to začala hradit zdravotní pojišťovna, že za to lidi začali chodit. Takže v tomhle tom stavu, kdy Česká republika, naši občani mají náběh na rakovinu tlustého střeva, je to opravdu u nás velký problém, tak nám sem vláda ještě nechá lifrovat a Evropská unie s Babišovou vládou nekvalitní potraviny. To je přeci úplně šílený, vážení přátelé. Tomu fakt musíme dělat dost. Proto přijďte, jestli budete mít čas, doufám, že ano, ať celé Evropě ukážeme, že Česká republika nemlčí, že jsme proti těmhletěm manýrům Evropské unie a pojďme ukázat tu sílu a hlavně přijďme samozřejmě 24. a 25. jednak volbám, že bude mimořádně nízká volební účast. A naše evropská vlastenecká frakce včera s Matem Salvínem, s Marine Le Pen, s Kretem Wildersem a rakouskými svobodnými a dalšími mnoha stranami evropským vlastenskými má šanci být druhou nejsilnější frakcí dokonce v Evropském parlamentu. A Evropský parlament je jediné místo, kde to můžeme změnit. Takže ty argumenty sluníčkářů, ty lži sluníčkářů, jak jsou občas na Facebooku, SPD je proti Evropské unii, tak nechoďte k volbám volit SPD. No to je přeci naopak. To je jako kdybychom nebyli spokojení s vládou v České republice. A schválně to vyzývá, no tak nechoďte k volbám do sněmovny volit SPD. No tak to dáváte úplnou volnou ruku tím pádem těm zbylým stranám, že jo? Který to chtějí opačně. Který to chtějí opačně, no, to je přeci to úplně až úsměvné, jo? Ale já bych se úplně zrozil, kdyby to někdo uvěřil těm sluníčkářským argumentům. Takže naopak, přijďme co nejvíce k volbám, v co největší míře, ať prostě ten náš euroskeptický hlas prostě posílí v té naší frakci, ať posílíme naší evropskou frakci. My nejsme sami v SPD, my máme spojence, jsme už členi frakce s Matem Salvínem, s dalšími těmi skutečně evropskými vlastenskými špičkami, takže máme šanci to společně změnit. Takže to omlouvám se za další odpověď. Paní Marie se ještě ptá, jestli víš, že měl zájem o vstup do, nebo spolupráci s SPD v Olomouci pan Baudiš, astrolog. Já to vůbec nevím. A pan Fiala prý na jeho dotazy, když tam psal, vůbec nereagoval. Prosím vás, já upřímně řečeno o tom nemám informace. Já to Radimovi řeknu, ale Radim teda upřímně řečeno moc na e-mailu není, protože on je předsedou hospodářského výboru a místo předsedou naší strany, takže ten dělá 12-14 hodin denně. Ten dělá normálně 12-14 hodin denně. Já mám problém se s ním domluvit na vysílání. Ne, on opravdu je totálně vytížený. A musím říct, že já mám teda energie dost, ale on už taky, on je padesátník, on na to třeba, dejme tomu, nevypadá, ale už je mu taky 50. Takže prostě já dělá 14 hodin denně, mám řeknu. Jo. O víkendech jezdí po konferencích pořád, jako SPDáckých a pořád něco řeší. Takže opravdu jako spíše to o jeho asistentech. Takže já bych spíš poprosil, jestli pan Baudiš nás tady poslouchá, nebo jestli mu to můžete říct, tak prosím vás napište spíše... Už je pozdě. Spíše, takhle, já to jenom chci říct, spíše napište asistence Radima Fialy a je to Dupová A, Andrea Dupová, takže dvě A zase, Dupová A, @psp.cz. Jo, jako a Andrea je neustále na mailu, všechno mu předává. Jenom pro informaci, pan Antonín Baudiš, když tam neuspěl, tak ho oslovilo sdružení Cesta. To taky to je sdružení, většinou jsou to ženy. A on se nechal napsat a už je to zaregistrovaný jako volební lídr do Evropského parlamentu. No takhle, za nás by stejně asi nekandidoval, protože takhle, jestli šlo o kandidátku do Evropského parlamentu. Ne, odstup jenom. Jo, takhle. No tak ale to si může podat normální přihlášku. To není problém. Přihláška se podává elektronicky. Já to si vyřídím. No, já tak tomu nerozumím, protože my to máme na www.spd.cz, přihlášte on se. On tam říkal, že tam psal. Že se tam snažil a že na to nebyla reakce. Ne, teď elektronická přihláška automaticky dopadá tomu, kterému kraji. On se chtěl domlouvat s panem Fialou. Jo, takhle, no tak to je, tak to asi chtěl nějakou individuální schůzku. Já jako nevím, protože, jak říkám, v krajích je 14 krajů. Nemůžeš vědět všechno. No, jako já opravdu těch detailech nevím. Takže nicméně doporučuji, aby pan Bauš, nebo já ti to pak řeknu, aby napsal přímo se spojili přes tu asistentku Radima a určitě to půjde. No. A další dotaz. Dobrý den, pánové. Co je na tom pravdy, že Evropská unie podmiňuje Brexit oddělením Severního Irska od Velké Británie? Celé mi to vrtá hlavou. Můj pohled je, že kdyby Britové chtěli skutečně odejít z EU, byli by dávno pryč. Proč asi to nesmyslné vyjednávání? Bohumír Gruber z Brna. No tak přesně ta situace je jiná. Tak s tím Irskem máte samozřejmě určitou pravdu, protože tam jsou
tam to propojení Irska a Velké Británie je samozřejmě velmi nastandardní, jo, a samozřejmě tam, kdyby vznikly, řekl bych, nějaké hranice nebo řekl bych nějaké oddělení, tak to je problém tam, že to v podstatě to severní Irsko s tím Irskem, to je v podstatě velmi propojeno jako rodinama a vším a prostě tam je to potřeba samozřejmě vyřešit. To je určitě taková záminka nicméně ze strany Evropské unie. A hlavně mi dovolte říct jednu větu, jednu zásadní věc, která je potřeba obrátit ten pohled. Přeci to není, jak nám tady lžou ty sluníčkářský média, že je problém odejít z Evropské unie, protože Británie je špatná. To není pravda, přeci je to přesně naopak. Evropská unie nastavuje Británii opakovaně tak nepřijatelné podmínky. Proto to ten britský parlament nemůže odsouhlasit. Protože Evropská unie nastavuje tak nepřijatelné podmínky, například, že o určitých věcech bude rozhodovat Evropský soud v Lucemburku a podobně. O britských věcech. Ano, o britských věcech. Co je to za nesmysl? A oni prostě si dávají takovýhle šílený podmínky, ta Evropská unie. Protože oni nechtějí pustit Velkou Británii z toho důvodu. Ano. Protože kdyby ukázali, že je snadný odejít, což by jinak snadný bylo samozřejmě, tak bych to spustil lavinu a Evropská unie se rozpadla a tyhle ty Merkelové, Macronové a podobně a ty Junckerové, kteří jsou a tyhle ty, co jsou tam přisátý, prostě ty takzvané elity, prostě k těm korítkům a v podstatě nikým nevolení lidi to tady ovládají, kteří mají ze zádu jsou ovládaný nad národníma korporacema a tak podobně a nějakým Sorosem a tak dále, tak v podstatě ztratí vliv. To znamená, oni cíleně nastavujou. A já chápu tu logiku. Já, jako kdybych se do nich vžil empaticky, do té Evropské komise a do toho Junckera, tak to chápu tu logiku. Takže se to snaží tak dát nepřijatelné podmínky, že Velká Británie nemůže přijmout. Takže to není tím, že Britové si odhlasovali v referendu a teď neví jak. Oni by věděli jak. Jo? To znamená, skutečně v této fázi nezbývá nic jiného než tvrdý Brexit. Jo? To znamená, a bilaterálně se dohodnout. A věřte mi, že by to šlo velmi rychle. Jo, takže to samozřejmě, to je ten problém. Takže to není kvůli Británii, ale to kvůli Evropské unie. To přesně naopak, když je tady prezentováno. Že já ty informace mám z Británie. My máme ve frakci britskou europoslankyni Janice Atkinson za stánkyni Brexitu. Ta to vidí přesně naopak. Naopak si přejou maximum půlka Britů si přeje, nebo nadpoliční většina, okamžitý Brexit. Že jo, samozřejmě, protože už to mají dost, opravdu. Je to přesně dělané. Já už jsem to tady taky říkal. Proto aby z Británie udělali odstrašující případ toho, jak by to dopadlo, kdyby chtěli další státy vystoupit. Přesně. A proto oni chtějí a dělají na schvále. Při tom vystoupení z EU není žádný problém. Švýcarsko není v EU, Norsko není v EU, ostatně jako a fungují bez problémů na základě bilaterální dohod. Jenom pro vaši informaci, já jsem to zjišťoval. Švýcarsko má s Evropskou unii 220 bilaterálních smluv. Takže pouhými 220 smlouvami, jo, ve srovnání, když si to srovnáte s tím, že od našeho vstupu do Evropské unie, tuším, že někde to číslo padlo, tak jenom počet stran a nařízení, které Česká republika musela z Bruselu přijmout, je více než 300 000 stran. Jako jestli si pamatuju správně tu informaci. Takže 300 000 stran nařízení a směrnic versus 220 bilaterálních smluv. No tak já myslím, že si to každý spočítá úplně asi. Já vím, že nějaká každá smlouva může mít 10-20 stran, ale stejně je to mnohem méně. To znamená, upravit bilaterální vztahy vůbec není problém. Je to hned. Jo, jako jenom ten Evropská komise schválně brání té Británii. To není žádný problém vystoupit z Evropské unie samozřejmě, že jo, ale a schválně hází vlastně klacky pod nohy. Podobně je to s NATO, že jo? Jo? To se tady demonizuje, jak musíme být členi NATO. No přeci vůbec nemusíme být členi NATO. My říkáme, je potřeba samozřejmě posílit českou armádu, co se týče záložáků. My na to máme koncepci, že jo? Náš odborník na obranu, náš poslanec Radovan Vích, že jo? Vlastně celoživotní voják, který pracovali v generálním štábu armády České republiky, pracovali ve strukturách NATO v Bruselu jako zástupce generálního štábu, takže my máme perfektního odborníka v SPD, který absolutně zná ty struktury, ví co a jak, a naopak proto je tak kritický, protože přesně zevnitř viděl, jak to NATO funguje. Přesně to viděl, on léta zastupoval Českou republiku v Bruselu jako zástupce generálního štábu při NATO. Takže já jsem chtěl jenom říci, že sousední Rakousko není NATO například. A na to se pořád zapomíná. Takže ti zastánci na to pořád říkají, jak se bez něj neobejdeme. No není to pravda. Jako Rakušek taky jsou na to a jsou úplně v pohodě. A jsou živí. No úplně bez problémů. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se chci zeptat, proč... Já se jmenuji Vladimír Kapal, a vy? Jo, já se jmenuji Karel Kučera. Děkuji. Já se chci zeptat, Tomia, proč vůbec nemluví o Viktoru Orbánovi?
jako s nějakým společným partnerovi. No, partnerovi. Ano, ano. Tak takhle, v tom není žádný záměr. Viktor Orbán není členem naší frakce. Matteo Salvini s ním už jednal, takže uvidíme, jak to bude po evropských volbách. Nicméně on má totiž, Viktor Orbán, trošku složitou situaci. Já o něm mluvím na sociálních sítích i o jeho návrzích. Naposled před chvílí, kdy jsem byl v 8:30 v přímém přenosu teďka na ČT24 před chvílí, tak jsem naopak maďarském argumentoval, co se týče maďarského návrhu na zdanění nadnárodních korporací, které vyvádí obrovské dividendy nejenom z České republiky, ale i z Maďarska. Takže jsem naopak, zrovna před chvílí jsem dal přímém přenosu v České televizi příklad Viktora Orbána, samozřejmě pozitivní příklad. Nicméně tam je problém, že on do naší vlastenecké frakce nehodlá příliš vstupovat. A já vám řeknu proč. Protože je vládním maďarským politikem, tak on je pod obrovským tlakem a vydíráním Evropské unie, Evropské komise, že oni by v podstatě mu chtějí stopnout jakoukoliv v podstatě podporu a jakoukoliv spolupráci Maďarska. A evidentně na to není Maďarsko připraveno, na rozdíl od Velké Británie. Jo, to znamená... No a jak je to teda s Itálií? Proč ty si to můžou dovolit? No, pozor, tam v Itálii byl přeci problém úplně jiný. Matteo Salvini je člen naší vlastenecké frakce už mnoho let a až v loni, kdy uspěl ve volbách, tak se stal vlastně jako předseda italské ligy ministrem vnitra, ovšem italským premiérem je zástupce jiné politické strany. Jo? Takže, a samozřejmě vzbudilo to obrovský protitlak v Evropské unii, protože oni nesnesou Matteo Salviniho na takto významné pozici, aby byla vlastenecká strana. Takže víte, jak Matteo Salvini je teďka kriminalizován. Dokonce kriminalizován a je navrženo ho v podstatě soudit a odsoudit za to, že brání migrantům. To já všechno sleduju. Takže Matteo Salvini, tam je totiž ten náběh, jsem vám chtěl vysvětlit, že je jiný. Matteo už v té frakci byl a přes odpor Evropské unie díky jeho volebnímu výsledku se mu podařilo dostat do vlády. Takže on to překonal z tohoto pohledu. Viktor Orbán v žádné frakci ještě není. Je v lidovecké. Ne, v té vlastenecké frakci, myslím. On je teďka v lidovecké frakci, že jo? Ale v té vlastenecké. To znamená, jeho ještě vydírají. A jenom vám musím říct, že já jsem dostal zápis naopak od Jirky Kobzy a od jeho asistenta pana Doležela. Oni chodí, že mají na starosti v SPD zahraniční politiku. Tak byli teďka na sezení na ministerstvu zahraničí, kde se teďka hodnotili poslední závěry Evropské komise. No já jsem nestačil, já to jsem měl jednou, to jsem měl přinést. Normálně tam bylo řečeno, že Evropská komise chce trestat po evropských volbách ty vládní strany evropských států, které by vstoupily do té naší vlastenecké frakce. Že chce postihovat. Neupřesnili jak. To znamená, je to šílený vážný přátel. Takže ten Orbán, já nejsem Orbán, já do Maďarska až tak nevidím, ale na základě atmosféry, co vidím v zákulisí a polemních zkušeností, je pod tak obrovským tlakem, že on si evidentně nemůže dovolit v tuto chvíli vstoupit do naší vlastenecké frakce. Proto logicky my spolupracovat chceme, to je přeci jasné. A Matteo Salvini už s ním jednal, protože Matteo Salvini u nás ve frakci dostal za úkol, on je naším superlídrem, ne pro ty volby do Evropského parlamentu, to tentokrát není Marine Le Pen naším superlídrem naší frakce, ale byl určen Matteo Salvini. Možná jste už viděli po České republice i naše společné billboardy Matteo Salvini, Marine Le Pen a já jsem na těch billboardech, protože my oficiálně jsme členem frakce, proto nezneužíváme Matteo Salviniho je obličej, ale my jsme, to je můj přítel, jako ostatně to uvidíte i na tom videu, které budeme na tého videu zdravici, on to ostatně sám říká, že jsme přátelé. Takže chci jenom říci, že tady ta situace je trošku jiná, takže to bude chtít určitě čas a my samozřejmě Viktora Orbána podrobně sledujeme, podporujeme jeho kroky, to je přeci pochopitelné. Po tom setkání Salvini Orbán, Matteo Salvini prohlásil, že je s výsledky jednání s Viktorem Orbánem velice spokojen. Určitě. To znamená, že tam se rýsuje eventuální spolupráce. Určitě, ale víte, ono v té vysoké politice je to tak, že na rozdíl od našich běžných životů a já v té vysoké politice, já se taky postupně jsem se to musel učit, nelze to jako v soukromí nebo v soukromém podnikání říct si, udělám to tak a bude to hned tak. Jo, všechno trvá díl, všechno se musí posouvat na jednání, to znamená i malý krůček posunu je první krůček, pak je druhý krůček třeba za půl roku, třetí krůček za rok
a pak to teprve se cvakne na základě nějaké atmosféry, na základě nějaké okolností. Proto já tu informaci taky mám, že ta schůzka byla úspěšná, ale úspěch neznamená, že vstupuje Viktor Orbán do frakce. Úspěch, že jsme se shodli třeba na nějakých, na určitých prostě průsečících, na kterých chceme spolupracovat, pak se počká po volbách, jak to dopadne, budou nějaké další okolnosti, třeba Evropská unie. Teprve se budou sestavovat ty frakce. Frakce, třeba Evropská unie nějak ještě víc nepříjemně zatlačí Maďarsko. Viktor Orbán určitě sleduje podrobně, to je jasný, že sleduje svoji vnitrostátní situaci, jakým způsobem reagují jeho voliči. Jo, takže těch faktorů je tady obrovské množství, takže my to chceme posouvat po krůčcích a určitě je to partner, se kterým velmi rádi budeme spolupracovat a víte, že už si setkání probíhají. Tak děkujeme za telefonát, já vemu dalšího. Dobrou noc. Dobrou noc, děkuju. Tak já vám tady mám další SMSku, já jenom vím. Pane Okamuro, také máte ten pocit, že se u nás v České republice dělá všechno proto, aby se tady vyprovokovala nějaká mela, píše Pavel, posluchač Pavel z Mýta. No, nevím. Já nevím. Tak oni to hlavně ty sluníčkářský média, takhle to hodně hrotí tu situaci. Snaží se různě provokovat samozřejmě. Ty sluníčkářský média, já vím, že to opakuju to slovo, ale je to asi nejvhodnější takový slovo pro tuhle tu skupinu lidí. Tak když to čtete, takový ty Lidovky a ty Seznam zprávy a ty Reflexy a Respekty a vidíte to ČT24, fakt to hrozně hrotěj. Jo, v podstatě oni šíří tu nenávist. Oni šíří neskutečnou nenávist vůči vlastencům, vůči mně, vůči SPD, vůči všem, co uvažují vlastenecky a vůči všem, co chtějí narušit ty zavedené pořádky, kde prostě ty kmotrové jsou zatím a tu zastupitelskou demokracii. Takže v podstatě oni to opravdu hrotí do krve. Jo, a můžou to vyhrotit až tak. A já myslím, že když oni ví, že už se postupně pod nima ta židle kýve, vzpomeňte teďka minulý týden, no předminulý, kdy jsme zvolili kandidáta SPD Ladislava Jakla do Rady pro rozhlasové televizní vysílání. No to byl povyk, to byla špína najednou na všechny. A Honzu Krůtu, když se nám podařilo zvolit do Rady Českého rozhlasu, jo, který za nás taky kandidoval. Jo, to znamená, to je vlastně dvorní textař Dalibora Jandy, že kandidoval za nás vlastně všechny hity Dalibora Jandy, Hurikána, všechno vlastně otextoval Jan Krůta. Takže prostě kvalitní lidi, odborníci mediální a obrovská nenávist, jo, jako vůči nám všem, vůči ním, jenom protože máme jiný názor. To znamená, ano, já jsem teda dost nad věcí, já jsem dost tvrdák v tomhletom, protože samozřejmě jsem lídr a lidi mi věří v tom, že prostě změním tu Českou republiku, posunují, takže já se nezabývám nějakým a prostě, že někdo nadává někde nebo škodí, jo. Já jdu prostě dopředu a chci, aby se nám všem žilo tady líp v souladu s tím naším programem, ale máte pravdu, že to vyhrocení té situace, jak na 17. listopadu vyhodili moje květiny, ale i prezidenta Zemana, ale i toho Andreje Babiše, přestože můj politický konkurent, tak to taky musím říct, že jak vyhodili naše troje květiny, ty rádoby demokrati na 17. listopadu z Národní třídy, no tak to opravdu zavání už fašismem. Jako to opravdu zavání úplně už fašismem, kdy prostě jeden jediný názor je správný a všichni ostatní musí být prezekováni. Jako tam, kam to rádoby demokrati v čele s takzvaným demokratickým blokem teda jako vyhrotili a Českou televizí, Českým rozhlasem, to je opravdu šílený vám. Jenom jedna věc ještě. Tomio, Matteo Salvini... Ale zvládnem to, jsem chtěl říct. Podívejte se, zvládnem to, já jsem silnej, jako SPD taky silná strana, je nás spoustu v SPD, jsme stabilní, je úplně jedno, jestli nějaký tři poslanci odejdou nebo ne, protože nás je obrovský množství, jo, takže oni politicky skončili, že jo, my ne, my naopak pokračujeme, to jsou politický mrtvoli už, jo, takže oni už to dneska ví, jo, jako takže nemají co nabídnout, takže jsem chtěl jenom, tak oni můžou nabídnout jenom okopírovaný program SPD, ale originál je jenom jeden, co si budem říkat. Ten program, to nosičem je SPD a nikdo jiný, pochopitelně. Takže chtěl jsem jenom říct, že ale zvládnem to, vážení přátelé, já jsem jako nad věcí, důležitý je, abychom prostě šířili osvětu i mezi přáteli, abychom šířili informace, že jsou sociální sítě, abychom chodili k volbám trpělivě a vidíte, že se to postupně posouvat určitě dá a posouváme to. Rozdíl mezi italským voličem a českým voličem je ten,
že zatímco, když na Matteo Salviniho jsou podávány žaloby a čím víc na něj útočí, tím víc získává příznivců a lidi si říkají, no jestliže ho pomlouvají a nadávají mu ty, proti kterým jde, tak to dělá dobře a získává víc a víc příznivců. Zatímco tady, když je proti SPD frontální denodenní útok, tak spousta lidí začíná jakoby pochybovat. Jo? To je ten rozdíl. Místo toho, aby se naštvali a řekli, tak to SPD neudělalo nikdy nic proti lidem, proti národu. No nikdy. Tak nikdy. My nemáme ani žádný korupční skandál, nic. Tak se za to, ne, oni začnou pochybovat, ale já věřím, že si to brzo uvědomí. No, teď se podívejte, kolik je vnutí, ano, ODS, ČSSD, dokonce i KSČM, jsou tam obviněný lidi, policejně obviněný, odsouzení lidi jsou tam v těch stranách, jo, a teďka si vemte, že my v SPD nemáme, my mezi našimi členy nemáme nikoho obviněného ani odsouzeného, my nemáme jediný korupční skandál, nemáme, jako prostě tak to je, ale všechno zvládne. Mimochodem ještě k těm preferencím Mattea Salviniho. No, já to prostě malinko přesním, že to možná posluchači neví, já dostávám pravidelně tyhle ty průzkumy od Moniky Piloni. A Matteo Salvini je sice nejpopulárnějším italským politikem, je to můj přítel, že jo, takže to řeknu jenom tak pracovně, kladně, ale jeho popularita v současné době je 33%, myslím. Preference strany. Ne, jako je jeho důvěryhodnost. Osobní. Jako žebříček popularity politiků. Je na prvním místě a je to tuším 33-34%, jestli pamatuju dobře. A je první. Teď si srovnejte, že já mám taky 33-34% a jsem třetí nebo čtvrtý tady. Mm-hmm. Jo? Ale zároveň lidi, kteří mu nevěří a kteří ho nemají rádi, je tuším 52% Mattea Salviniho. To znamená, protože... Takže vidíte, že ten poměr je velmi zajímavý, protože tady taky Já, Babiš a takhle, vlastně půlka lidí nás vlastně vysovej nesnáší. Takže to stejně jako u toho Mattea v Itálii. To jsem chtěl jenom říct, že to není, že on by byl nějak jako tam pro všechny spasitel. A protože tam ty sluníčkáři, ty zastánci eurofederalismu tam skutečně jsou, ale tak je to vyhrocený, to média vyhrotili. A proto první místo důvěryhodnosti v Itálii stačí nějaký 30-30%. U nás to stačí vlastně až na nějaký třetí místo, nebo druhý třetí místo to stačí třetí, jo? Že Andrej Babiš se píše, že má něco přes 40%. Takže jenom, abyste si srovnali ty čísla, že Mattéovi samozřejmě fandí spoustu lidí, ale není to vlastně v podstatě v poměru o nic víc, než vlastně já mám důvěru v České republice, jo, a stejně tak ty, co nás nemají rádi, to vlastně je to vlastně hovořil podobný. O preferencích, volebních preferencích strany, kde to vystoupilo na 37%. No jasně, to jako léga. Ano. A to je ještě druhá věc, protože on je opravdu jako skvělej úplně. Já ho znám, jak jsem říkal, já ho znám osobně, že ho znám na setkání. A je to mimořádně přátelský, prostě pozitivní člověk, který ho kdo ho potká a není prostě ten člověk zakomplexovaný, jo, a prostě nenávistný. Tak ho prostě musí mít rád toho Mattea. To je opravdu velice pozitivní, jako výborný je to člověk. Já ho znám z doby, kdy vlastně vůbec ještě nebyl ani nějakou superhvězdou úplně, jo, já ho znám 4 roky nebo takhle, znám ho z doby, kdy prostě to byla malá ještě strana, měla preference, už měl asi 8% nebo takhle, jo. To znamená, fakt je hrozně pracovitý, jo. Kdy on prostě i do malý vesnice, kde se doslechl, že jsou nějaký migranti a nějaký problémy, tak tam normálně přijel hnedka přes půl Itálie, aby prostě pohovořil s těma občanama. Takže za ním obrovská práce, je prostě opravdu výborný, skvělej. Ale co se týče poměru tý důvěry těch politiků, jenom jsem vám to chtěl porovnat, to, že vlastně ani my jako SPD na tom nejsme ve skutečnosti vůbec jako špatně, naopak jsme na tom velmi dobře, vlastně v porovnání s tou legou jsme na tom víceméně osobnostně podobně těma preferencama, protože mu to hrozně stouplo a Mattéo je výborný v tomhle tom, protože konečně se dostal vlastně do té exekutivy. To já bych taky potřeboval, abychom měli ministra vnitra, abychom měli prostě ministra zahraničí, což nám zásadně Babiš nechce dát, že jo, jako když jsme o tom jednali ministra zahraničí, protože opravdu my se razili tu euroskeptickou politiku, nebo by přišel dotace, že jo, takže jasný. To je prostě pořád okola, no. Ale prostě pracujem na tom a je potřeba posilovat. Tady ta SMSka ti udělá radost. Ano. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Nemám žádnou otázku, ale chci vám vyjádřit maximální podporu. Volila jsem SPD, budu volit SPD a pana Davida do Europarlamentu a budu vás volit vždycky. Držte se, zdraví Magda z Prahy. Děkuju moc, Magdo, mě to těší a udělám všechno pro to, abych vás samozřejmě nesklamal. Tady další,
Dobrý večer vám dvěma. Dotaz. Můžeme založit buňku SPD v Sankt Peterburgu? Je nás tu dost, kteří vás posloucháme. Milan, Sankt Peterburg. Jinak držíme palce. Já tomu jo nevím, proč by tam nemohli založit buňku v Sankt Peterburgu. Tak, určitě by to šlo. Protože takhle, my jsme to, tohleto samozřejmě jsme vůbec v SPD ještě neřešili, ale nevidím, proč by to nešlo. A zrovna si pomožme zase Matem Salvini italskou Legou. Lega, jak možná víte, tak zakládá v zahraničí své buňky, protože v zahraničí žije dost Italů. Vznikla i buňka italské Legy v Praze a já právě, protože jsme kolegové z frakce, tak jsem byl požádán italskou Legou, zdali bych na tu zahajovací schůzi, zakládající schůzi vlastně místní buňky Legy v Praze, v České republice, jestli bych tam šel jako promluvit na úvod. Takže jsem tam šel se mnou i Radim Fiala, takže Italové měli radost, opravdu to bylo ve velmi příjemném prostředí, takové komorní prostředí v jednom hotelu v centru Prahy, který vlastní právě nějaký Ital taky, který taky je členem vlastně té Legy. Takže vlastně vidíme i na italské leze, že oni vlastně praktikují stejnou věc úplně. To samý má francouzská národní sdružení Marine Le Pen, kde oni také mají zahraniční vlastně buňky tam, kde žijí Francouzi, takže mají i styčnou osobu v Praze, člena národního sdružení, já ho znám také, je to velice sympatický Francouz, který tady žije asi 20 let a který je koordinátorem vlastně národního sdružení francouzského Marine Le Pen pro myslím, že pro Prahu i některé země tady střední Evropy. Takže je to tak, já myslím, že to budoucnost SPD určitě tímto směrem by bylo velice příjemné to budovat. Takže já bych možná požádal vás, abyste napsali přímo na mail naší tajemnici tajemnik@spd.cz. Na druhou stranu vás někdo nejprve musí přijmout jako řádné členy. Jo? To znamená, buď bychom to museli nějak rozhodnout tak, že by to byli přidružení členové, protože je potřeba osobně podepsat tu přihlášku, nějakým způsobem vás musí poznat ten místní buňka. Takže nebo nějaký přidružený členství prostě by se muselo udělat, protože my musíme osobně identifikovat ty lidi, musíme je osobně znát, aby se mohli stát řádnými členy. Že jo, protože potom vlastně... Tak jedině vejlet ze Sankt Peterburgu. No to bohužel já z časového důvodu, je to pro mě samozřejmě náročné. Nádherné město. Rád bych se tam podíval, ale to samozřejmě teďka není možné. Ale určitě to je skvělý nápad, takže jsme domluveni. Takže... Pán, je tam hodně, poslouchají nás pravidelně z Sankt Peterburgu, tak potom bych mohl, že mám tady číslo telefonní, takže bychom mohli zprostředkovat něco, až to musí tomu jo projednat. Tak, vážení, mám tady... Ale stačí napsat ten mail. Nebo napsat mail na tu adresu. Jasně, jak jsem říkal. Protože máme 22.10, tak tady mám poslední dotaz. Dobrý večer. Jarda, severovýchodní Čechy, nebo severní Čechy. Srdečně zdravím. Dotaz. Poslanci Marine Le Pen prý hlasovali za dvojí kvalitu potravin. Co vy na to, pane Tomio Okamuro? Prosím vás, to tady šíří poslankyně KSČM Kateřina Konečná. Ta šíří pořád nějaký... Já bych tý Kateřině Konečný se a KSČM rád řekl jednu věc. Jo. Podívejte se, jak hlasovala pro migranty. Teď to je přeci europoslankyně, která otevřeně v Evropském parlamentu hlasovala pro přijetí syrských migrantů do České republiky. Takže já bych rád připomněl hlasování této paní europoslankyně, která prostě tady šíří nějakou špínu na SPD. Za A my vůbec nemáme nic společného s jakýmkoliv tímto hlasováním, protože SPD by hlasovala vždycky proti. Poslanci Marine Le Pen. Ale já vám říct jednu věc. Zaprvé já tu informaci nemám. Já jsem ji slyšel od jednoho člověka, od Kateřiny Konečné. Já jsem tu informaci od nikoho jiného neslyšel. Jo? A zároveň paní Kateřina Konečná, který nevěřím ani slovo, protože zároveň řekla na televizi Barrandov minulý týden, jo, v tom stejném pořadu, kde tohle to řekla, začali to šířit, že ona je proti migrantům, přitom všichni víme černé na bílém, dohledejte si to na internetu, že ona hlasovala pro usnesení Evropského parlamentu, stejně jako europoslanci KSČM, aby se přijali syrští uprchlíci do Evropské unie. Nejenom to. Jo. Paní Kateřina Konečná, stejně jako ostatní poslanci, hlasovali pro přijetí toho výnosu Evropské komise o v podstatě nadřazenosti lidí, migrantů afrického původu. Má jo, to přesně. Několik bodů, je přesně. To strašlivý. Přesně, já jsem o tom taky psal na Facebooku minulý týden, ano. Teď pouze
zase svobodné, pan Payne byl proti tomu. Ano. Poslanec ODS Zahradil se zdržel a jinak všichni europoslanci, včetně Kateřiny Konečné, ano, a k mé hrůze i Jaromíra Kohlíčka, kterého si tak vážím, hlasovali pro tuto rezoluci, stejně jako, a to jsem se taky divil, Tomio, co říká, že i pan profesor Keller pro to hlasoval. No jistě, no takže prosím vás, tady je potřeba si uvědomit tyhle ty věci, takže ať paní Kateřina Konečná z KSČM neobvinuje se SPD něco, co my jsme neudělali, my nejsme členi Evropského parlamentu, my až tam budeme, tak budeme vždycky hlasovat proti dvojí kvalitě potravin, ostatně proti tomu bojujeme i teďka, takže ať nám tady nepodsouvá nějaký hlasování, který jsme ani nikdy neviděli a u kterého SPD ani nebylo. Ale pojďme se naopak podívat na její hlasování, jak ona přímo hlasovala v Evropském parlamentu. Pro migraci z Afriky, pro migraci ze Sýrie. Takže si tohle KSČM je volitelnou stranou s touhletou paní v čele, jako která tady, jako která, ona je KSČM a říká, jaká je sociální rovnost. Přitom ona tady jezdí po Praze Mercedesem, že o svým Mercedesem řidičem tady jezdí, za svůj plat europoslance. Tak prosím vás, tohle to teda jako... Opravdu, já jsem byl šokovaný, když jsem s ním byl minulý týden prostě na televizi Barrandov, která mi ještě řekla, drze úplně, že prý já jsem kapitalista, jo, a že já jsem dovážel v 90. letech japonské důchodce a protože jsem zjistil, že politika je výnosnější, že jsem šel do politiky. Jako, co si to dovoluje ta ženská? Tahle paní Kateřina Konečná je od 21 let z doby studie poslancem, nikdy nepracovala. Celý život jí my platíme, my co pracujeme. Já se živím vlastní prací. Zaplatil jsem miliony na daních. Jako miliony na daních, možná i desítky miliony na daních jsem zaplatil. No desítky miliony určitě. Ze svého podnikání. Zaměstnávám lidi, nikdy jsem neměl dotaci. To znamená, právě jsem si platil takovýhle parazity, jako je to, že paní Kateřina Konečná, nezlobte se na mě. Protože si ona o mě říká, který celý život pracuje, poctivě podniká, zaměstnávám lidi a dovážím japonské a asijské turisty do České republiky. Za své vlastní peníze propaguju krásy České republiky a památky v asijských zemích, protože to Česká republika, tady ta vláda není schopná, ani dosavadní vlády. Já nevím, na co se utrácí ty miliardy na propagaci České republiky, když si v Japonsku pletli, prostě ani nevěděli, že Kafka prostě spisovatel je český rodák. To, že jo, a mysleli si, že je to Němec, jo, ani nevěděli, že Mucha je český malíř, mysleli si, že je Francouz. Abych vám jenom řekl, co je výsledek české propagace České republiky po letech, když to tady předvádí tyhle dosavadní vlády. To znamená, já v podstatě dávám práci stovkám lidí každý rok, a jsou to průvodci, restaurace v České republiky, hotely, a jsou to hrady, zámky, kde prostě 10 000 našich turistů ročně, těch asijských, chodí na prohlídky. Díky nám mají, prostě díky mně mají živobytí průvodci, prostě řidiči autobusů, všechno. A tahle ta ženská, která v životě nic nepřinesla do českého rozpočtu, jenom vždycky brala 100 000 a více měsíčně jako poslankyně od 21 let, a teď bere 100 000 vypla v europarlamentu. Ještě drze napadne nás pracující lidi. Z jejich daní ona žije. Jako jo. A ještě takové drzí poznámky má. Jako já jsem byl šokovaný, já jsem s tou paní byl poprvé v televizi. Já jsem šokovaný jejím výstupem. A nebyl jsem sám, protože spoustu lidí mi psalo na Facebook, kdo to minulý úterý viděli tu arénu na TV Barrandov. Byli v šoku a spoustu lidí mi psalo, že po tomto vystoupení v žádném případě KSČM volit nebudou. To znamená, já chci jenom říci, že to je jako opravdu, je to úplně jako, jsem úplně v šoku, co to je politika KSČM. Je to úplně něco jiného, než teda je to ve sněmovně, kde ty poslanci KSČM jednají slušně, musím říct, jo. Slušně, věcně, já jsem tam nenarazil. Jasně, ne vždycky se shodneme, ne vždycky nás, oni většinou nás třeba nepodpoří mnoha věcech, ale jsou slušní, jo, jako jak pan Filip, tak pan Kováčik, bez problémů si popovídáme, prostě řeknou ano, ano, ne, ne. Je to bez problémů, je to korektní vztah, opravdu korektní vztah a já jsem za to rád. Ale jako, aby mě někdo napadal za to, že žiju celý život. Já, který mě dokonce neplatí ani daňoví poplatníci, protože když si sečtete moje daňová přiznání z mého podnikání, tak já mám i svůj poslanecký plat, mám sám sebou zaplacený ze svých daní, co platí mé firmy. Jako, jo, takže a mě ani neplatí daňový poplatník. Platí sám sebe. Já platím daním sám sebe a ještě na to ještě odvádím. Jenom říkám tady, aby bylo, to je takový zajímavý moment. Andrej Babiš ne. Andreji Babišovi platíte miliardové dotace. Jo, takže jo, a z toho on má pak příjem. Ale já nemám dotace. Já pouze ze svého podnikání vlastně, kde dováží japonské turisty, tak odvádím, já jsem čistým plátcem daní.
čistým plátcem do systému sem, jo, a z toho tedy nyní máme nějaký poslanecký příjem, jako jo, který ale zdaleka neodpovídá mým odvedeným daním, které jsem odvedl na odvodech českému státu. Takže opravdu omlouvám se za ten monolog, ale to, co tady předvádí opravdu lídrně KSČM do Europarlamentu, to mě fakt urazilo doslova. Ale v tom pořadu, jestli jste mě viděli, já jsem řekl, paní Konečná, já se na vaší úroveň nebudu snižovat, nadávejte mi, jak chcete, vy jste žena. Já prostě se ženama se takhle, takovým tónem nebudu mluvit, vy mi klidně nadávejte, ale nebudu se snižovat na vaší úroveň. Jo, a to jí ještě naštvalo víc a ještě víc byla agresivní, že? Tady píše paní Marie, že Konečná je druhej Dolejš, jenomže v sukni. No pochopitelně, ale jestli si vzpomínáte, já jsem jí tam řekl, a to jí právě rozčílilo. Já jsem s ní byl před dvoma rokama v 90. takzvaná 90. ČT24. A v jedné řadě jsem tam seděl já, vedle mě ona a europoslanec KDU-ČSL Svoboda. A ona řekla, že Evropská unie v pořádku, že je dobrá, že ji podporuje. Ona to popřela teďka na tom televizi Barrandov, ale europoslanec, já jsem říkal, já vám to pošlu na ten záznam, já se to velice dobře pamatuju, jo. Ona řekla, ještě zalhala, že nikdy se mnou v televizi nebyla, což taky není pravda, že tam jsem jí právě viděl v tom Mercedesu drahým, jako jo, který si za splat europoslance koupila. Ale ten europoslanec Svoboda za KDU ČSL tam hnedka řekl v tom přenosu, ale paní kolegyně, no tak to jsem rád, že jste s náma na jedné lodi, že podporujete Evropskou unii. Jo, protože ona byla tak opojená už tím platem a vším, tím obdivem k tomu Bruselu, jak je tam v tom luxusním prostředí, že v podstatě úplně zapomněla na program KSČM, takže opravdu to je neuvěřitelné. 21 let nikdy nepracovala, nám, co pracujeme, ještě bude po nás plivat, jo, přestože my platíme, to je fakt neuvěřitelné. Jinak na závěr našeho povídání, já se omlouvám všem, že jsme se nedostali, protože už je hodně hodin, už musíme skončit. Tomio Okamura je jediný místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, který nejezdí bavorákem, ale jezdí škodovkou. Je to tak? Je to tak. Mě teda opravdu se musím důrazně ohradit proti Andreji Babišovi, který minulý týden velice pokrytecky, si vzpomínáte, řekl v médiích, a byla to jeden z hlavních článků v Blesku například, že kritizoval poslaneckou sněmovnu za nákup nových BMW sedmičkové řady a že on by to nikdy nedovolil. Ano, to říkal, to psal. Tak, přitom on sám, a předseda sněmovny Radek Vondráček za hnutí ANO řekl na přímý dotaz, že on ty BMW nepoužívá. Já vám řeknu, jaký je skutečný stav. Andrej Babiš jezdí úplně ve stejném luxusním státním, ne svém, státním BMW sedmičkové řady, a ještě to střídá s Audi A8. Radek Vondráček jezdí úplně ve stejném BMW luxusním sedmičkové řady, ale oni si totiž hrajou se slovíčkama, vážení posluchači, protože oni jezdí v policejních, takže ne v těch sněmovních. Yeah. No, takže, ale, a on zase lhal, protože já mám taky jako místopředseda sněmovny nárok na to jezdit BMW sedmičkové řady. Ale já jsem řekl, že do toho nesednu a že chci jezdit a že já budu jezdit ve Škodovce. A jezdíš. A jezdí ve Škodovce. To znamená, tady před barákem. To znamená, i Andrej Babiš může říct, kdykoliv mohl říct, jako prezident Zeman to řekl, který tak jezdí ve Škodovce, ale jeho doprovod kolem jezdí v luxusních Audi A8, paradoxně ve všech autech než prezident, tak Andrej Babiš může bez problému říct, i předseda sněmovny Radek Vondráček, já, stejně jako já jsem to řekl, a okamžitě jim stát by jim přidělil Škodovku, může říct, já ale chci jezdit v Suburbu, já chci jezdit ve Škodovce. Ne to, on to neřekne. Sám jezdí ve stejném autě a hraje si se slovíčkama a to je typický Andrej Babiš. To je ta pololež pořád. Pololež, polopravda. Takže sám má státní přidělený. Sám jezdí luxusním státním, to znamená zdaňují poplatí luxusním BMW. Ale jenom protože byl dotaz na ty sněmovní, tak on zkritizoval ty sněmovní a sám se nepřiznal, že má taky, ale že to má vlastně z jiného zdroje. Jasně, jo, to znamená, to je prostě typický Babiš. Lež a polopravda, jo. A Andrej Babiš zapomněl taky říct, že v minulém volebním období, přestože neměl nárok na policejní ochranku, tak si o ní požádal, tlačil na to, až ji dostal, že jo. Jo, a od té doby ministr financí, to znamená i paní ministr Schillerová, má vlastně zákon na policejní ochranku, přestože ji nepotřebuje, protože nikdo pořádně nepozná na ulici. Protože to nezrušili. Tak, protože už to pak nezrušili. Mně neustále někdo vyhrožuje taky. Taky mám někdy z toho jako obavy, ale já už jsem zvyklý. A taky jsem si o ochranku nežádal. Jo, ale jako místopředseda by si na ní měl právo. Ne, místopředseda ne, předseda sněmovny má na ní jako nárok, jo. Ale
Takže já jenom se k tomuhle tomu musím jako důrazně vyjádřit, že prostě je to typický příklad, vlastně tady vidíte, jak jedná Andrej Babiš. Prostě vždycky polopravda, pololež, aby jakoby to nebyla úplná lež, ale ve skutečnosti občan, že se nevyzná, jak to je v zákulisí, tak, tak si myslí, že to tak je a že on je svatý, přitom on je s tím úplně tím stejným. To znamená, jako to je prostě, já už se to musím pak i smát, jo? To je opravdu komedie, ne, já nechápu, tom... že mu to ti jako někteří lidi žerou pořád, ale to, že mu taky pohádky žerou. To prostě přesně není možný. Já vám ještě řeknu, třeba je poslední věc, omlouvám se, ale jako ceny energií. My připravujeme s paní Alenou Vitáskovou ústavní stížnost. Dnes jsem to poprvé řekl před chvílí v té ČT24, ale v úterý k tomu budeme mít tiskovou konferenci, ta poběží taky přímo přes ČT24, protože je to sněmovní naše tisková konference. Alena Vitásková tam přijde a představí to. A my jako SPD budeme sbírat podpisy pod ústavní stížnost ohledně ceny elektřiny. Protože já vám řeknu, jaký je stav. Neskutečně se zdražily ceny energie, jak víte, od ledna. Jo, jenom za leden o 8%, jo, za únor už dal o další procenta. Alena Vitásková říká, že na konci roku by to mohlo být celkový zdražení v součtu asi o 40%, což je šílený. To je strašný, ano. Tak a problém je ale v tom, že Poláci, polská vláda, maďarská vláda, já nevím, jestli to víte, oni zastropovali ceny energií na loňských cenách. Oni nedovolili to zdražení, ty vlády. I Maďaři, i Poláci. Jediná vláda Andreje Babiše z ČSSD a z KSČM, do zahnutí a do ČSSD KSČM jsou ve vládě, že? Nebo mají tu vládu, jo? Tak neudělali nic a nechali to zdražit pro naše občany. A řekněte mi, viď, kolik platíte za elektřinu teďka? Jako vám to nevadí, vážení posluchači? To je přeci šílený, co tady předvádí ta vláda. To znamená, polská vlastenská vláda i maďarská vlastenská vláda zakročila a zastropovala to. To znamená, platí tam ceny do roku 2018 a oni nedovolili to skokový navýšení. Andrej Babiš neudělal nic. Neudělal nic, nechal to zdražit. No, protože potřebuje peníze. No, tak ale my mu říkáme jinou věc. Teď může utnout zahraniční mise české armády, může skončit s inkluzí ve školství, kterou si prosadili v minulém volební období. To je absolutně škodlivá, my jsme proti. A teďka zjistili sami, že na ní nemají peníze, pozor, takže učitelé jsou úplně vyřízený třída. Jo, jako i žáci mimochodem. Může ukončit ty dávky nepřizpůsobivým. Jako my říkáme, podmiňme to pracovní minulostí a čistým trestním rejstříkem, to znamená zadresněme to taky odmítá. Jo, jako dále přes 10 miliard ročně se vyplácí politickým neziskovkám, to ostatně údaj, který řekl pan prezident Miloš Zeman, že jo, takže další miliardy, taky to nechce ukončit ty politické neziskovky, jo, protože jim chce jít na ruku a chce být za dobře s každým, to znamená, to jsou ty proimigrační, jako jo, to je ten Rozumek, ten pan, že jo, jako, který, to byl skandál, že se ukázalo, že většina peněz jde na jejich platy, jako jo, asi 25 milionů jde na jejich platy, přitom nám tady vláda lže, že je tady 12 uprchlíků a to je jenom jedna z desítek, několika desítek promigračních neziskovek. Takže peníze na to jsou a není potřeba prostě zdražovat, jenže on to nedělá. Jako, a radši vytáhne kapsy peníze z kapes pracujícím lidem. Ano. To prostě je neuvěřitelný. Ale hlavně to srovnání s Maďarskem a s Polskem, to je přeci to očibící. To, že to znamená, my jako SPD, paní Alena Vitásková nás oslovila, já už jsem se s ní sešel, má připravenou ústavní stížnost. Pro tu ústavní stížnost na tuto věc ale potřeba 25 podpisů poslanců. Problém je, že SPD má 19. Proto my oslovíme další poslance některých stran, u kterých bychom typovali, že by snad mohli být slušný. Jako jo, a chceme jménem SPD podat tu ústavní stížnost proti těm cenám energie. Protože dokonce i dozorčí rada energetického regulačního úřadu má 4 radní z 5, protože teďka není jeden dovolený. Tak 2 z těch 4 to spochybnili ten nárůst. Takže sami ten dozorový orgán to spochybnil. Takže je to úplně legitimní tu ústavní stížnost s ním podat. Andrej Babiš nedělá vůbec nic v tom. Vůbec nic, hlavně, že mu rostou dotace a zisky v Agrofertu. Ale ty lidi úplně trpí, teď ta cena elektřiny už je neúnosná i těch energií. Kvůli tomu se zdražily i potraviny teďka, protože samozřejmě ty výrobci si to přeúčtovali. To je, ale já vám chci jenom, vy můžete říct, on kritizuje Babiše. No dobře, a tak proč to v Polsku a Maďarsku dělají? I ten, kdo by si myslel, že Okamura toho tady kritizuje. Jak to, že to v Maďarsku a v Polsku, kde jsou členem Evropské a tady ne? Protože on prostě nechce to udělat. Jo? A my to chceme přinutit do toho ústavní stížnosti, my to prostě připravíme, doufám, že nám to podepíšou i další nějaký poslanci, ale minimálně se budeme snažit o to. Prostě tu iniciativu jsme chopili, aby vy všichni jste měli levnější elektřinu, jo, a energie, protože fakt je to neúnosný, vláda v tom nedělá vůbec nic. A proto byly poslední slova dnešního pořadu Tomio Okamury.
Já jsem s vámi, Tomio, děkuji, že jsi i po té televizi přijel. No že... určitě rád, tak Svobodný rádio, to je moje srdcovka. Zase no, jako, zase... Nejenom ty, ale samozřejmě posluchači, protože je to vlastenecký rádio a to se, kdybych měl přijet v 11 večer, a to už by asi posluchači nevydrželi, že musí do práce, tak bych přijel. Takže my si se o tom domluvíme na dalším určitě, tom. Určitě rád. Takže ještě jednou děkuji a vám, vážení přátelé, přejeme s Tomiem Okamurou další hezké pořady a pro dnešek krásnou, klidnou, dobrou noc. Děkuji a dobrou noc. Tak a my, já tady pustím písničku, protože jsme se bavili o tom, co se tady za 180 let trvání v současné době zrušili před nějakou dobou železářství u Rota. Trvalo to tady 180 let. Tak si ho pustíme v podání Pavců. Dobrou noc.